Ladies and gentlemen, welcome to the first auction of this year. We will be having 225 items running through 5 online platforms. So also welcome to the guests in the sales room. Dneska máme 225 položek na pořadí, jedeme přes 5 online aukčních platform, máme přihazující v sále a na telefonech, čili snad si všichni aukci užijete. Also on the item 149, I will be bidding on the behalf of the buyer. So just please know that. A na položce 149 máme přihazujícího vzdáleného, za kterého budu přihazovat já, čili jen tak informativně. And I think with this set, we can start. Myslím, že už můžeme pomaličku začít. So item number 1, Busy Country Road starting at 1,500 euros. We do have 1,500, thank you. Máme 1500. 1600 je příští příhoz. 1,500 we do have at this moment. 1,600 is the next bid. 1,5 it is. Stále 1500 euro. Stále 1500. 1,5 still and sold for 1,5. So, next item, number 2, Portrait of Commoners starting at 7,000 euros. Položka číslo 2 nám začíná na 7,000 eurech. 10,000, okay, máme 10,000. We do have 10,000 euros. So the next bid will be 11,000 je příští příhoz. Aktuálně jsme na 10. So 10,000 at this moment, 11,000 euros will be the next highest bid. A jen poprosím, že se zobrazuje aukce zastavena. So still 10,000 euros is the highest bid. Díky mnohokrát. Stále 10,000, 11,000 je příští příhoz. Out. Okay, so 10,000 euros and sold. Congratulations. Item number 3, 2 battle pictures, one from Vienna, one from Barkenley, starting at 2,000 euros. Položka číslo 3, 2,000 euro. 2,200. We have 2,200, máme 2,200 euro. Příští 2,3, we have 2,300 euros, máme 2,300 euro. So 2,3 at this moment, aktuálně 2,3 tisíce. Příští příhoz je 2,4. 2,3 at this moment, 2,4 will be the next one. 2,3 still, stále 2,300. Položka číslo 3, 2,300, 2,300 for the item 3. And we are selling it for 2,300 euros. Congrats. Item number 4, pair of paintings are starting at 8,000 euros. Položka číslo 4 nám začíná na 8,000 eurech. Položka číslo 4 s vyvolávací částkou 8,000 euro. Item number 4 starting at 8,000 euros. Looking left to right. Saw a hand, but that was not it. So, just giving last one warning. Poslední varování a přesujeme se tedy na položku číslo 5, která nám začíná na 1500 eurech. Item number 5 starting at 1,500 euros. Položka číslo 5 nám začíná na 1500 euro. Položka číslo 5. Vyvolávací částka 1,500, 1,500 euros. The starting price for item number 5. Looking left to right, seeing no one, and we are moving on to item number 6, Davencing, starting at 300 euros. Položka číslo 6 nám začíná na 300 eurech. 300 euro? 320. 460. 460, 460. Aktuálnější příjezd 480. Skvěle. 480 at this moment. 500. We have 500. Máme 500. 550 máme. We have 550. Next bid will be 600. Aktuálně máme 550. 600 je příští příhoz. 550. Setting still. 600 will be the next one. Aktuálně 550. 600 je příští. 550. Poslední varování. Prodáno za 550. Sold for 550. Item number 7, interior with Festive Bunker, starting at 1,500 euros. Položka číslo 7 nám začíná na 1500 eurech, vidí 1500. 1,500? We have 1,500, máme 1500. Příští příhoz je 1600. So 1,500 at this moment, 1,6 will be the next highest bid. 1,5 at this moment, aktuálně máme 1500. Příští příhoz tedy je 1600 euro. Položka číslo 7, item number 7, giving a warning, and we will be selling it for 1,500 euros.
Item number 8, still live, starting at 1,500. Položka číslo 8 nám začíná na 15. 1,500? 2,200. 2,200 euro. Položka číslo 8, aktuální příhoz 2,200. Item number 8 at this moment, 2,000 euros. Next highest bid will be 2.3. So 2.2 at this moment, položka číslo 8, aktuální 2,200. Next highest bid will be 2.3. So 2.2. Taking a look at you. Still the same, selling it for 2,200 euros. Item number 9, starting at 4,000 euros. Položka číslo 9 nám začíná na 4,000 euro. Položka číslo 9. Item number 9, starting at 4,000 euros. Saw some signals, but I was just putting on the glasses. That was not it. So item number 9, 4,000 euros, sitting still, looking right to left, left to right. No one. Moving on to item number 10. Calvary Bevel, starting at 1,000 euros. Položka číslo 10 nám začíná na 1,000 eurech. Položka číslo 10. 1,000 euro je vyvolávací částka. 1,000? We have 1,000, máme 1,000, 1,100 činí příští příhoz. 1,000 it is, 1.1 will be the next one. So 1,000 euros. Máme 1,100, we have 1,100. 1.2 will be the next. 1.2, thank you. We have 1,200, 1.3 will be the next. Aktuálně máme 1,200, 1,300 činí příští příhoz. Máme 1,300, we have 1.3, 1.4 will be the next. 1.3 at this moment in the sales room, 1.4 will be the next bid. 1.4? 1.4, thank you. Máme 1,400, 1,500 činí příští. 1.4 at this moment, 1.5 will be the next. Item number 10, 1.4, sitting still. Aktuálně na 1,400. Stále 1,400. And item number 10 will be sold for 1.4 thousand euros. Congrats. Item number 11, Diana with her dogs, after hunting, 12,000 euros is the starting price. Položka číslo 11, 12 000 vyvolávací částka, máme 12 000, máme 12 000, děkuju, 13 000 je příští příhoz. Item number 11 at this moment at 12,000 euros, next bid will be 13. Item number 11 at this moment sitting at 12,000 euros. 13, we have 13, máme 13 000, 14 000 činí příští příhoz. Aktuálně máme 13. 13 at this moment, 14 will be the next bid. Item 11 at this moment sitting at 13,000 euros. And item number 11, fair warning, varování a prodáno, sold for 13,000 euros. Item number 12, the discovery of Moses, starting at 1,500. Položka číslo 12 nám začíná na 1,500 eurech. 1.5? 1.5 it is, máme 1,500. 1,600, tedy činí příští příhoz. Item number 12 at this moment at 1.5 thousand euros, the highest bid. The next bid will be 1.6. Položka 12, aktuálně máme 1,500. 1.5 it is still. Položka číslo 12. I'm giving a fair warning for item number 12. Sold for 1.5 thousand euros. Item number 13, Bath of Diana, starting at 3,000 euros. Položka číslo 13 nám začíná na 3,000 eurech. Item number 13, for someone, the lucky number for someone unlucky, starting at 3,000 euros, let's see if it gets sold. Položka číslo 13, 3,000 vyvolávací částka. A pokud se nikdo nenajde, abychom to urychlili, přesuneme se na položku 14, moving on to item number 14. Starting at 8,000 euros, the entry into Noah's Ark. Položka číslo 14 nám začíná na 8,000 eurech. Položka číslo 14. Vyvolávací částka činí 8,000 euro. Item 14 with a starting price of 8,000 euros. I see some blank faces. Most likely. Moving on to item number 15. Item number 15, položka číslo 15, nám začíná na 8,000 euro taktéž. Item number 15 is also starting at 8,000 euros. And it's exactly in the sales room, so if you want to, you can take a look at it on your right hand side, most likely. So, položka číslo 15, I think we all had the chance to take a look at it. And if there's no one to put a bid of 8,000 euros, we will move on to item number 16.
Item number 16, peasants drink in front of a tavern, starting at 2,000 euros. Bod 16, I saw you, začíná na 2,000 eurech. 2000? 2000? We have 2,000 euros, 2.1 will be the next bid. So item number 16 at this moment at 2,000 euros. Next bid is 2.1. Item number 16 at this moment still 2,000 euros. Počet číslo 16 na 2,000 eurech. Dáme varování a prodáno za 2,000 euro. Item number 17, maternity, starting at 8,000 euros. Položka 17 nám začíná na 8,000 eurech. Položka 17 s vyvolávací částkou 8,000 euro. Item number 17, again, giving a last chance. And moving on to item number 18. Položka číslo 18 nám začíná na 3,000 eurech. The item 18, the angel of annunciation, starting at 3,000 euros. 3,000? We have 3,000 euros, máme 3,000 euro. 3,200 je příští příhoz. 3,000 euros is the highest bid at this moment. 3.2 will be the next one. 3,200, máme 3,200, we have 3.2. 3.4 will be the next. Aktuálně 3,200. 3,400 je činí příští příhoz. 3.2 at this moment, 3.4 will be the next. I will give a warning to this one and selling it for 3,200 euros. Prodáno za 3,200 euro. Item number 19, Coronation of Mary, starting at 8,000 euros. Položka číslo 19 nám začíná na 8,000. 8,000, with 8,000 euros. Máme 8,000. Next bid will be 8.5. Aktuálně tedy 8,000, příští příhoz činí 8,5. Item number 19 at this moment at 8,000 euros. The next bid will be 8.5. 8.5, we do have 8.5, máme 8,5. 9,000 tedy činí příští příhoz. 8.5 at this moment, 9,000 will be the next bid. Item 19, sitting at 8,500. 8.5 still. I will be giving a warning and selling the item number 19 for 8,500 euros. Item number 20, starting at 5,000 euros. Položka číslo 20 tam začíná do 5,000. Yes, please. 6,5, got it. Položka číslo 20, 6,5 tisíce, 6,500. 7, we already have 7. Item number 20, 7,000. At this moment, the highest bid, 7,5, will be the next bid. Položka číslo 20 aktuálně na 7,000, 7,5 tedy činí příští příhoz. At this moment, 7,000 euros. 7,000 euros setting still. Aktuálně položka 20 na 7,000 eurech, příští příhoz činí 7,5. Dáme poslední šanci přihazujícím. We'll give a last chance to the bidders. And we are selling the item for 7,000 euros. Item number 21, St. Catherine of Siena, starting at 15,000 euros. Položka číslo 21 nám začíná na 15,000 eurech. 15,000 euros it is. Aktuálně máme tedy 15,000 příhoz. 16,000 bude činit příští. At this moment, 15,000 euros for the item 21. Next bid will be 16. We have 16, máme 16. 16 it is. 17, we have 17, máme 17,000. Příští příhoz tedy 18. 17 at this moment, next bid will be 18. 17 now. 18 if you wish to own this masterpiece. So 17 at this moment, 1,000 euros is the difference between 18, we have 18, máme 18,000, 18, we have 19, we have 19 as well. Máme tedy 19,000, příští příhoz činí 20. 19 at this moment, 20 will be the next highest bid. 19 still, aktuálně 19,000 euro, 20,000 činí příští příhoz. Máme 20, we have 20, 20 it is, 22, we have 22, thank you. So 24 will be the next, aktuálně máme 22,000 euro, 24 bude příští příhoz. 22,000 euros we do have at this moment, 24 will be the next. 22 it is still. 24, we do have 24. Máme 24,000, co takhle 26? 24 we do have, how about the 26 mark? Let's see. It's slowly building up. So 24 still, stále 24.
I think we will be giving last chance. Sounds fair. So 24 it is, and selling it for 24,000 to an online bidder. So item number 22, Madonna with the infant Jesus in a halo, starting at 4,000 euros. Položka číslo 22 nám začíná na 4,000 euro. Položka 22 s vyvolávací částkou 4,000 euro. Item number 22 is starting at 4,000 euros. Čili položka číslo 22 stále bez přehazujícího. Item number 22 still without a bidder, so we will move on to item number 23. Omobila starting at 3,000 euros, položka číslo 23 nám začíná na 3,000 euro. Item 23, starting at 3,000 euros. Položka číslo 23, koukáme se, dáme přehazujícího. Item number 23, we'll be crossing this one and moving on to item number 24. Mary with child, St. John the Baptist as child, and St. Joseph starting at 8,000 euros. Položka číslo 24 nám začíná. So 8 in here as well. We have 8. Which number? 24. 23 we had. We had 23. Now we are at 24. Sorry. Nothing to apologize for. And we have 8,000. Thank you. So položka číslo 24, která má být aktuální tady na 8,000 euro s příštím příhozem 8,5, 8,000 euros for the item 24. That is the highest bid at this moment. 8,5 will be the next highest bid. So 8,000 euros it is. We already caught up. No bidders yet. Čili poslední varování a prodáme položku číslo 24 za 8,000 euro. Sold for 8,000 euros. Položka číslo 25 začíná na 8,000. Item number 25 is starting also at 8,000 euros. 14,000 euro. 14, okay. 14,000 euro. Položka číslo 25, item number 25, 14. Next is 15. So 14 at this moment, 15 will be the next with an online bidder. Hope all platforms already adjusted to it. Čili položka 25 aktuálně na 14,000. Item number 25 sitting at 14,000 euros. We have 15, thank you. Máme 15,000, we have 15, so 16. We have 16, next will be 17. Aktuálně máme 16,000, 17,000 bude příští. 16,000 aktuálně, 16,000 at this moment. 17, we do have 17, so 18 will be the next bid. Aktuálně máme 17,000, příští přijde 18. 17,000 euros with a phone bidder at this moment. 18 will be the next, leaving a space for our online bidders, giving you a chance. Item number 25, that was a quick jump, sitting at 17,000 euros. 17 still with you on the phone, 25 stále na telefonu s příhozem 17,000. Last warning, and selling it for 17,000 euros. Item number 26, the Madonna and Sleeping Child, starting at 4,000 euros. Položka číslo 26 nám začíná na 4,000 euro. And apparently we have some small technical issues. So, hope it will resolve soon. Aktuálně nejspíš máme jaké menší technické potíže na jedné z online platform, čili za menší zpoždění se vám tímto omlouváme. How long? All good in there? Nope. Tak, ale jsme se dostali za 1/10. Zbývá pouze 9/10, tak uvidíme, jestli bude jeden pár systémů na 1/10 aukce.
V pořádku? All good? Lovely, perfect. So that was not that long, čili položka 26. Předpokládám asi za dobu se nenašel někdo, by chtěl přihodit, so item number 26 still without the bidder. So let's move on straight to item number 27, starting at... Not sold. 26. All good? So item number 26 is not sold. Item number 27 is now being sold, or at least auctioned, with a starting price of 3,000 euros, čili položka 27, 30 příhoz počáteční, pokud se nám nejde přihazující. Ale teď koukám, tak se přesuneme na položku číslo 28. Item number 28, rest on the fight into Egypt, starting at 4,000 euros. Položka číslo 28 nám začíná na 4,000 euro. Item number 28, with a starting price of 4,000 euros. Got it? 28. We're seeing 27. 28, lovely, thank you for that. Děkuji mnohokrát. Bohužel nemám oči vzadu, tak se tam můžu dívat. Čili položka 28, item number 28, still without a bidder. Moving on to item number 29. Přesouváme se na položku 29 s vyvalovací částkou 5,000 euro. Item number 29 with a starting price of 5,000 euros. Čili položka 29. Item 29, we have 5,000 euros, thank you. Máme 5,000 euro, příští příhoz tedy 5,5. 5,000 euros at this moment for item number 29. 5,5 will be the next bid. 5,000 euros sitting still. 5,000 euros still the highest bid. Aktuálně položka 29 za 5,000 euro. Bez dalšího vyděleného příhozu. So last warning. And it's being sold for 5,000 euros. Congrats. Item number 30 starting at 1,500 euros. Položka číslo 30 tam začíná na 15 eurech. Máme 1500? Máme 1500. 1600 tedy je příští příhoz. Máme 1600. We have 1,600 euros. So 1.7 will be the next. Položka 30 aktuálně za 1600 euro. Příští příhoz tedy činí 1700. 1.6 for item number 30. With 1.7 máme 1700. 1.7 we do have at this moment. 1.8 will be the next bid. 1.7 sitting still. 1.8 máme 1800. 1.8 we do have. 1.9, thank you. So I'll just wait for 20 before I announce what will be the next one. Čili stále 1900 euro, příští příhoz činí 2000, máme 2000, musím počkat. So 2,000 euros it is, 2.1 we have 2.1, thank you. How about 2.2 as we're at it? Aktuálně tedy 2100 euro, příští příhoz činí 2200. 2200, máme 2,2. 2,3, máme 2,3, co takhle 2,4. 2,300 euros we do have at this moment, 2.4 will be the next bid. Aktuálně 2300, 2,400, máme 2,400, máme 2,500. Co takhle 2,600. 2.5 we do have at this moment, 2.6 will be the next bid. 2.5 at this moment, 2.6 now, máme 2,6 tisíce, co 2,7. 2,7 máme 2,7, 2800 činí příští příhoz, 2.8 will be the next bid, 2.7 it is at this moment. Aktuálně tedy 2800 už. Máme 2800, 2900. Máme 2900, we have 2.9 thousand, 3,000 euros will be the next bid. Aktuálně máme 2900, 2.9 at this moment, 3,000, 3,000 it is. Máme 3000, 3200, máme 3200, so 3400. Máme 3200 euro, 3.2 thousand euros we do have at this moment. 3.4 will be the next bid. We have 3.4, thank you. How about 3.6? We have 3.4. Máme 3400. 3600 tradiční příští příhoz. 3.4 it is. 3.6 will be the next bid. Aktuálně stále 3400. 3.4 thousand euros at this moment. I will give a last warning. Stále 3,4. Dáme poslední varování. A položka číslo 30 je tedy prodána za 3400 euro. Gratulujeme. Item number 31, the Holy Kingship starting at 3,000 euros. Položka číslo 31 začíná na 3000. Viděl jsem telefon první. I saw the phone for the first time, so 3,000 euros it is at this moment. 3.2 will be the next bid. Máme 3200, we have 3.2, the next bid will be 3.4.
So 3.2 it is at this moment, 3.4 will be the next, 3.4 will be the next bid. Now it's still sitting at 3.2 thousand euros. Aktuálně to je 3200, 3400, 3.4, thank you, 3.6. 3.6 máme, 3.6 we do have at this moment, 3.8 will be the next bid. Aktuálně to je 3600 euro, příští příhoz činí 3800. 3.6 now, 3.8 will be the next bid. 3.6 still, 3.8, we have 3.8, máme 3800, 4000, máme 4000, 4000 that is, 4250, 4250 will be the next bid. Položka 31, aktuálně za 4000, 4250 bude příští příhoz. 4250 will be the next bid. 4250 if we will have a bidder. We do have, thank you. 4,5, máme 4,5, děkujeme. 4.5 it is. 4750 will be the next bid. Aktuálně máme teď 4,5 tisíce, příští příhoz činí 4750. Next bid will be 4750 euros. We do have, thank you. Máme 4750 euro, co takhle 5. Máme 5000, děkujeme, čili už jsme se zbavili 50. 5000 it is, 5.5 will be the next. 5.5 it is, 5000 it is, 5.5 will be the next bid. 5500 will be the next bid. Exactly. Now it's still at 5,000 euros. We have 5.5, thank you. Máme 5,5 tisíce euro. Příští příhoz, tedy 6 tisíc. Máme 6 tisíc, děkuju. 6 it is, 6.5 it will be. Apparently they are two quite enthusiastic bidders. 6.5 it will be, exactly. 6.5 it is the next bid. Exactly, 6,500 will be the next. We have 6.5, thank you. Máme 6,5 tisíce euro na telefonu. Co 7 tisíc? 6.5 it is on the phone. 7,000 euros will be the next bid. Aktuálně tedy 6,5 tisíce euro s přeřícím na telefonu. 7 tisíc. Máme 7 tisíc. We have 7,500 will be the next bid. 7,500 euros will be the next bid, now at 7. So apparently the phone bidder is out. Čili tedy stále 7 tisíc euro. Na pravé straně se nic neděje, čili prodáno za 7 tisíc. Gratulujeme. Item number 32, Vision of San Francisco, starting at 1,500 euros. Položka 32 nám začíná na 1,500. Máme 1,500? 1,5 with 1.5 thousand euros. 1.6 will be the next bid. Item number 32, at this moment at 1.5 thousand euros. Next bid will be 1.6. Položka 32 aktuálně tedy 1500 euro než příhoz. 1600 bude ten příští. 1.5 it is. 1.6. Do we have 1.6? Yes, we do have 1.6. 1.7 eventually. So with 1.7 thousand euros, 1.8 will be the next. Aktuálně tedy 1700 euro, 1800 činí příští příhoz. 1.7 now. 1.8 will be next with 1750 with 1,750 individual bids, so if you could readjust it, 1,700 it is at this moment. Next bid will be 1.8. Okay, so we have 1,800. Let's readjust it again. 1.9 with 1.9 máme 1,900, co takhle 2,000. 1,900 máme aktuálně, 2,000 činí příští příhoz. 1.9 it is at this moment. Apparently not two just yet. 1.9 is 2,000. We have 2,000 euros. Thank you. Máme 2,000. 2,100. Máme 200. We have 2.1 thousand. 2.2 will be the next bid. Máme 2,100. 2,200. Máme 2,200. 2,300. To je příští příhoz. 2.2 it is. 2.3 it will be. Item number 32. Sitting at 2.2 thousand euros. 2.3 will be the next bid. Right to left. Koukám se zleva doprava. Poslední varování, fair warning. And we are selling the item 32 for 2.2 thousand euros. Congrats. Item number 33, Division of San Francisco, starting at 1,500 euros. Položka 33 začíná na 15 stech, 1500?
Máme 1500 with 1.5 thousand euros, so 1.6 will be the next. Aktuálně máme 1500 euro, 1600 činí příští příhoz. 1500 euro na položce 33. 1,500 euros for the item 33. 1.6, thank you. Máme 1600, čili 1700 činí příští příhoz. 1,500, 600 we do have. 1.7 will be the next. Do we have 1.7 or not yet? So 1.6, with 1.7 máme 1700, děkuju. Čili příští příhoz činí 1800. 1.7 it is at this moment, 1.8 will be the next bit. 1.7 still, aktuálně tedy 1700, příští příhoz činí 800. Čili položka 33, fair warning a prodáváme za 1700 euro. Gratulujeme. Item number 34, adoration of the land starting at 1,500. Položka 34 začínáme 15 stech, 1,500. 1500. Máme 1500, we have 1,500. Next bit will be 1.6. So 1.5 we do have, 1.6 will be the next one. How much do we have? 1.6. 1.6, we have 1.6 right over there. 1.7, máme 1700, with 1.7, next bit will be 1.8. Máme 1700, máme 1800? Máme 1800, děkujeme. Příští příhoz tady 2000. 1900, thank you. Máme 1900, příští příhoz činí 2000. Máme 2000, we have 2000, so 2.1 will be the next bit. Máme 2100, děkuju. We have 2.1 thousand. Next bit will be 2.2. Máme 2100. Příští příhoz tady 2200. 2.1 thousand, máme 2200, děkujeme. We have 2.2, how about 2.3? We have 2.3, thank you, máme 2300. So 2400. 2.3 thousand it is, 2.4, 2.4 it is, thank you, máme 2400. 2500, máme 2500, so 2600. We have 2.5, 2.6 will be the next bit. Máme 2500, příští příhoz činí 2600, máme 2600. We have 2.6, how about 2.7? 2.7 we have, thank you, máme 2700, příští příhoz tedy 2800. 2.7 it is, 2.8 is awaiting. Aktuálně máme tedy 2800, máme 2.8, máme 2800, co 2.9. How about 2.9? We do have 2.8 thousand euros. How about 2.9? Item 34, položka 34, aktuálně 2800. I'm giving you a fair warning, poslední varování. A prodáváme za 2800. Gratulujeme. Item number 35, starting at 5,000 euros, položka číslo 35 tam začíná na 5000 euro. Item number 35 is starting at 5,000 euros. And in order to slightly speed things up, we will not be waiting for that long. Čili položka 35, 5,000 euros is the starting price, and if there is no one for that, pokud se nenachází někdo na položku 35, tak se přesouváme na položku číslo 36. Moving on to item number 36. San Simeon with the infant Jesus starting at 1,500 euros. Položka 36, začínáme na 15 stech, máme 1500, děkujeme, with 1,500, next bit will be 1.6. 1500 euro máme, 1600 činí příští příhoz, 1.5 we have, 1.6 will be the next bit. Item number 36, with a starting price of 1,500, next bit will be 1.6. Aktuálně tady stále 1500. Dáme poslední varování, giving a last warning, and we are selling item number 36 for 1,500, prodáno za 1500. Item number 37, the last supper, starting at 800 euros. Položka 37 začíná na 800. 800. We have 800, máme 800. Příští příhoz činí 850. 800 we have, 850 will be the next bit. Položka 37, aktuálně tady stále 800. Příští příhoz činí 850. Item 37, with a highest bid at this moment of 800 euros. 850 will be the next bit. Giving a last warning. Poslední varování a tedy prodáváme položku 37 za 800, sold for 800. Item number 38, the whole family with two angels starting at 2,000 euros. Položka 38 začíná na 2000 eurech.
máme 2000 euro, gratulujeme. We have 2000 euros, thank you. How about 2.1? 2100 euro máme, 20 euro máme, 2 stoční příští příhoz. 2000 euros we do have at this moment, 2.1 will be the next bid. Aktuální 2000, příští příhoz činí 2100. Položka 38, item 38, with a bid of 2000 euros, still the highest one at this moment. We are giving a fair warning. A prodáno za 2000 euro. Sold for 2000 euros. Položka 39, item number 39, starting at 700 euros. Sold hand first right over there. 700 euro, máme 700 euro. Příští příhoz je 750, 700 euros it is. 750 will be the next one. So, we have 750, thank you. Máme 750, 800 euro činí příští příhoz. 750 it is at this moment, 800 euros will be the next bid. So 750 it is, stále 750, příští příhoz 800, máme 800 euro, we have 800 euros, how about 850? 800 euros we have, máme 800, 850, máme 850, 850 we have 900 will be the next one. Aktuálně tedy 850, příští příhoz činí 900 euro. 850 stále, 900, máme 900, we have 900, 950 will be the next highest bid. 950. We have 950, thank you, máme 950, co takhle 1000. 950 máme, čekáme na 1000. 950 we do have, 1000 euros will be the next bid. So 850 still. 1000, máme 1000 euro, 1100 tedy činí příští příhoz. 1000 euros at this moment. 1100, thank you. Máme 1100, 1200 tedy je příští příhoz. 1100 euros at this moment, 1200, thank you. Máme 1200. 1200 euros we have, 13 will be the next highest bid. Aktuálně 1200, 1300 činí příští. Máme 1300, we have 1300. 14 will be the next bid. 13 it is, 14 it will be. We have 14, thank you, 1400. Máme 1400, čili 1500. Činí příští příhoz. 1400 aktuálně, 1500 činí příští. 1400 it is at this moment, 1.5 will be the next bid. Stále 1400. Čili pomaličku se přesuneme. Item number 39, 1400, the highest bid, giving a fair warning. And we are selling it for 1400 euros. Item number 40, starting at 800 euros, položka číslo 4, tam začíná na 800, máme 800, we have 800 euros, 850 will be the next one. 800 it is, 850 will be the next. Položka 40, aktuálně máme 800 euro příhoz, příští činí 850. 800 máme aktuálně, 850 činí příští. 800 is still, I'm giving a fair warning, and we are selling the item 40 for 800, prodáno za 800 euro. Item number 41, starting at 800 as well, 800 máme za položku 41, 800 euro aktuálně nejvyšší příhoz, 850 bude ten příští. 800 it is at this moment, 850 will be the next bid. Položka 41, aktuálně máme 800 euro příhoz, příští činí 850. Položka 41, stále na 800, item number 41, still sitting at 800 euros. I will be again giving you a fair warning. You were quite hesitant the last time. A tedy prodáváme za 800 euro. Prodáno. Item number 42, Coronation of Mary, starting as 1200. Položka 42 začínáme na 1200, máme 1200, děkuju. 1300 činí příští příhoz. 1200 we have at this moment, 1300 will be the next bid. So still item number 42, sitting at 1200, položka 42 aktuálně na 1200 eurech, 1300 bude činí příští příhoz. Položka 42 stále na 1200, still at 1200 euros. 1.3 will be the next bid. I will be giving a warning and we will be selling the item 42, prodáno za 1200. Gratulace. Item number 43, Kind Gozarbel, starting at 3000 euros.
Položka 43 začínáme na 3000. Thank you. We have 3000 euros in the sales room. Máme 3000. 3200, tedy činí příští příhoz. We have 3000 at this moment. 3.2 will be the next bid. 3000 euros. There is a phone bidder, apparently not picking up the phone. So let's just be fair, give it a 10 seconds of, think 15? Should be fair? Yeah. And big not big Oh, not sorry. Lovely, good. No, he's correct. Okay, so apparently there is a phone bidder that's sitting in the sales room, not wanting to outbid himself, so 3000 euros it is still. Thank you. You will come, and as there is no one, we'll be selling it for 3000 euros, prodáno za 30 euro přijazdícímu v sále. We didn't get sale. He's got busy. Item number 44 is starting at 5000 euros. Položka 44 začíná na 5000, máme 5000, děkuju. We have 5000 euros for the item 44. Next bid will be 5.5. So 5000 euros, the highest current bid, item number 44. 5.5 will be the next bid. 5.5, thank you, máme 5,5 euro, so 6000. 5.5 we do have. How about 6000 euros? Čili položka 44 aktuálně na 5500. 6000 činí příští příhoz, stále tedy 5,5. Sitting still at 5,500, giving a fair warning. And sold for 5,500 euros. Položka 45, začínající na 800 eurech. Item number 45 is starting at 800 euros. I thought I saw a hand, but apparently I did not. So, item number 45 is starting at 800 euros. We had quite a lovely streak until now, so let's continue it. Položka 45, evidentně bez přehazujícího, či se přesuneme na položku 46. Not sold, so moving on to item number 46. Starting at 1200 euros. S položkou 46 začínáme na 1200 eurech. Item number 46, we are starting at 1200 euros. Čili položka 46, vyvolávací částka činí 1200 euro. Zdá se, že nemáme přehazujícího, apparently there is no bidder. So we will move on to item number 47. Item number 47 is starting at 800 euros. Položka 47 nám začíná na 800 euro. So item 47 is starting at 800 euros. I'm waiting for a hand, but none are rising, so we will move on to item number 48. Přesouváme se na položku 48. Portrét s vyvolávací částkou 6000 euro. Item number 48, we have 6000 euros. We have 6000, thank you. Máme tedy 6000 euro. 6,5 činí příští příhoz. 6000 it is at this moment, 6.5 will be the next bid. We have 6.5, máme 6,5 tisíce, děkuju. Co 7? 6.5 we do have, how about 7000? Item number 48, at this moment at 6,500. Položka 48 tedy aktuálně na 6,5 tisících. Příští příhoz činí 7. Item 48, setting at 6.5. Looking, waiting, not seeing anyone. Giving last warning. A prodáno za 6,5 tisíce euro. Item number 49, head of pyramid starting at 500 euros. Položka 40 začínáme na 500, máme 500, we 500. 500 it is, máme tedy 500 euro. Příští příhoz 550. 500 it is, 550, máme 550, děkuji, máme 550. 600 příští. 550 it is, 600 will be the next one. Položka 49, aktuálně na 550. Příští příhoz činí 6000. Počkáme. 600? Pardon, děkuji mnohokrát. To bychom trochu přepískli, že ano. Tak, čili položka 49, oprava, ne 6000, ale 600. Ale stále na 550, ať to neprotahujeme, tak prodáno za 550, ne 5,5 tisíce. So, item number 50, starting at 8,000 euros.
8,000 euros we do have, položka 50, 8,000 volací částka a teď už je nižší příhoz, příští tedy 8,5. So 8,000 euros it is in the sales room, 8.5 will be the next bid. Item number 50, sitting at 8,000 euros with the next bid of 8.5. Položka 50 tedy aktuálně na 8,000. Příští příhoz činí 8,5. Let's just again wait a second. People do like the time. We will be giving last one warning. And we're selling it for 8,000 euros in the sales room. Item number 51, Apostle, starting at 800 euros. Položka 51 nám začíná na 800 eurech. We have 800, thank you. Máme 800. 850 tedy činí příští. 800 it is. 850 will be the next bid. We do have 800 euros. 850 will be the next bid. Item number 51. Položka 51 stále na 800. Giving a warning. And we are selling item number 51 for 800 euros. Congrats. Item number 52, Portrait of a Young Man, starting at 4,000 euros. Položka 52 nám začíná na 4,000 eurech. Takže položka 52, vyvolávací částka činí 4,000. Item 52, starting price of 4,000 euros. Item 52, still without a bidder. At the starting price of 4,000 euros, and if there is no one, then we will move on to 53. Přesouváme se na položku 53 s vyvolávací částkou takhle 4,000. Tam jsem viděl první. 4,000 euros it is. 4,000 euros it is. Máme 4,000 euro. 4,250 činí příští příhoz. 4,000 euros we do have. 4,250 will be the next bid. Čili položka 53 aktuálně stála na 4,000. 4,250. We have 4,250. Next bid will be 4,5. Čili položka 43, 53, aktuálně na 4,250. Příští příhoz 4,5. Item 53, now at 4,250. Dáme poslední varování, giving last warning. A prodáváme položku, we're selling it for 4,250. Položka 54, začínající na 15 stech. Item number 54, starting at 1,500 euros. 1.5, thank you. Čili máme 1500. 1600 činí příští příhoz. 1.5 thousand is 1.6, thank you, with 1.6. How about 1.7? Máme 1600, co takhle 1700. Čili na položce 54, aktuálně máme 1600 euro, with 1.6 thousand euros at the item 54. Waiting for better at 1.7. So 1.6 it is still. Stále 1600. Poslední varování, last warning. And selling for 1.6 thousand euros. Item number 55, Portrait of Maria Barbara, starting at 8,000 euros. Položka 55 začínáme na 8? No. Okay, so apparently there was a mistake in my paper, but we have 4,000. Kolik máme? Skvěle. We have 3.2 thousand euros. And 3.6 now. 3.6 now it is. Máme 3.6. Čili 3.8 činí příští. So 3.6 thousand we do have at this moment. 3.8 will be the next bid. Máme 3.600, máme 3.8, máme 3.8, máme 4. Máme 4,000. 4,000 we do have, 4,250 will be the next. 4,000 máme, 4,250 činí příští příhoz. At this moment at 4,000 euros. 4,250, thank you. 4,5, thank you. Máme 4,5. So 4,750 will be the next. Máme 4,500. Příští příhoz 4,750. 4,5 it is. 4,750 will be the next. Thank you. A máme 5. We have 5,000 euros. How about 5,5? 5,000 euro máme, 5,5 činí příští. Again, sitting in the sales room on your right hand side. In most scenarios. 5,5, thank you. Máme 5,5 tisíce, co takhle 6. 5,5 we do have. 6,000 euros will be the next highest bid.
Item 55, sitting at 5,500. A lot of fives. And we will be selling the item 55 for 5,500 euros. Sold. Položka 56 začíná na 3,000 eurech. Máme 30 euro. Item number 56 is starting at 3. We do have 3, so 3.2 will be the next bid. Položka 56 aktuálně na 3,000. Příští příhoz činí 3,200. So 3,000 euros it is at this moment. 3.2 will be the next one. Položka 56 stále na 3,000. Item 56 still sitting at 3,000 euros. I'm giving a fair warning. 3,2, we're 3,2, máme 3,200, 3,400, čím tady příští příhoz. Položka 56 aktuálně na 3,200, příští příhoz činí 3,400. 3.2 it is, 3.4 will be the next. And item 56, okay, 3.4, thank you, máme 3,400, so 3.6 will be the next one. 3.4 it is. 3.6 will be the next. That was not a hand raise, wasn't it? No. Got it. I saw the number appearing in there, so just wanted to double check on you. Please now. Okay, got it. Čili aktuálně máme 34 000, příští příhoz 36. Zdá se, že nemáme dalšího, so we are selling it for 3.4 thousand euros, prodáno za 34 000 euro. A gratulujeme. Item number 57 is starting at 100 euros. I was just double checking if I did not delete a zero. Mistake, I did not. With 100 euros, thank you, máme 100 euro. Příští příhoz tedy 110. 100 euros it is. For the item 57, 110 will be the next batch. 100 euros we do have. Stále tedy máme 100 euro na položce 57. 110 příští příhoz, dáváme varování, last warning, and we are selling the item for 100 euros. Item number 58, old man with free head starting at 500, položka 58 500, with 500, thank you, máme 500 euro, 550 tedy příští příhoz, 500 we do have, 550 will be the next bid. Položka 58, aktuálně na 500 euro, 550 příští, 500 euros it is, still, 550 will be the next bid, a položka 58 se tedy prodá za 500 euro. We are selling the item 58, 500 euros, congrats. Item number 59, portrait of an old man, starting at 100 euros, položka 59 tam začíná na 100 eurech. Item 59, starting at 100 euros. Položka 50 začíná na 100 eurech. Čili pokud tam nikdo nenajde, if there is no one to bid on this one, let's move on to item number 60. Přesáváme se na položku 60, portrét s vyvalovací částkou 1500 euro. Item number 60 with a starting price of 1,500 euros. Item number 60, starting price on that one is 1,500 euros. Teď vyvolávací částka na položce 60 je 1500 euro. Opět, pokud nikoho nenajdeme, if there will be no one to bid on this one, then we will move on to item number 60. Moving on to item number 61. Little boy blowing soap bubbles starting at 3,000 euros, položka 61, nám začíná na ceně 3000 euro. Item 61 is starting at 3,000 euros. 3,000 euros is the starting price for item number 61. Again, looking right to left, left to right. Waiting for a hand, not seeing one. Moving on to item number 62. Přesouváme se k položce číslo 62, další portrét s částkou 1500. Tam jsem viděl první, dáme přednost doleva. 1500 máme, 1600 čím příští příhoz. 1,500 euros it is, 1.6 will be the next bid. So 1.5 it is, 1.6 will be the next. I will be giving you a chance. Aktuálně na 15 stech 1600 čím příští příhoz. Pokud nikoho nenajdeme, if there will be no one to bid on, and no one else to bid on item number 62, then we'll sell it. Čili prodáváme za 1500 euro. Gratulace. Item number 63, starting at 2,000 euros,
položka 60 na 2000, máme 2000. We have 2,000 euros, thank you. How about 2.1? So for the pair of paintings, item number 63, we do have a bid of 2,000 euros. The next bid will be 2.1. Aktuálně máme příhoz 2000 euro. Příští příhoz činí 2100. So 2,000 euros it is. 2.1 will be the next one. Again, looking on both sides. Giving a fair warning, čili dáme poslední varování. A položka 63 prodána za 2000, sold for 2,000 euros. Item number 64, painter in a workshop, starting at 800 euros. Položka 64 nám začíná na 800 euro. Item 64 is starting at 800 euros. Čili položka 64, stále bez přezdicího, s vyvávací částkou 800 euro. Za obraz 18. století. Pokud nikoho nenacházíme, if there will be no one to bid on this one, then moving on to item number 65. The Holy Family with the sleeping Christ child, starting at 500 euros, 500 it is, 750, čili 750 na položce 65, 800 euro teční příští příhoz. 750 it is, from an online bidder, 800 euros will be the next bid. Aktuálně máme tady 750 online, 800 máme 800, 850 činí příští. Máme 850, 850 we have, 900 will be the next bid. 850 we have at this moment, with a next bid of 900. We have 900, thank you. How about 950? 950, thank you. Should I ask 1000? Máme 950, příští přihoření 1000 euro. Máme 1000 euro. 1000 euros it is, so 1.1. 1.1 it is, thank you. Máme 1100, so takhle 1200. Máme 1100, 1100 we do have at this moment. Next bid will be 1200. 11 it is. Aktuálně máme za 1100. 1200, thank you. Máme 1200 euro. 1300 ční příští příhoz. 1200 máme. 1200 we have. 1300 will be the next bid. So item number 65. Now sitting at 1200. We will be giving a fair warning. Let's wait. OK, 1300. Překvapení z live bidu, děkujeme. So 1300 it is. 14 will be the next bid. An unexpected player in there. Čili aktuálně za 1300, 1400 činí příští příhoz. Čili 1300 stále. 1300 still. Now giving the fair warning. A prodáváme za 1300, sold for 1300. Item number 66, starting at 500 euros. Položka 66 začíná na 500, máme 500. 500 we do have, so 550 will be the next bid. Položka 66, aktuálně na 500 eurech. 550 činí příští příhoz. Item 66, 500 euros. At this moment, I will be giving a fair warning. Máme příhoz 500 a máme poslední varování. And selling for 500, prodáno za 500 euro. Item number 67, starting at 800 as well. A máme 800 euro už. Ano, máme 800 euro na položce 67. Příští příhoz tedy činí 850. Na položce 67 aktuálně máme 800 euro, 850, máme 850, 900 činí příští. We have 850 now. 900 will be next. We have 900, thank you. Máme 900. 900 we have, 950 will be the next. Máme 900. Příští příhoz činí 950. 950, 950 we have, so 1000 will be the next. We have 1000, thank you. Máme 1000. 1100 je příští. 1000 it is. 1100 will be the next bid. Máme 1000. 1100 činí příští příhoz. 1000 euros we do have. 1100 euros will be the next bid. With 1100, thank you. Máme 1100. So 1200 will be the next one. 11 now, waiting for 12. Máme 1100, příští příhoz bude 1200, máme 1200, we have 1200, how about 13? So we have 1200 at this moment, with a next bid of 13. 1200 euros it is. 1300, máme 1300, we have 1300, how about 14? So, item number 67, 1300 euros in the sales room. Waiting for 14, not seeing 14.
So selling it for 1,300 euros. Congrats. Item number 68, St. John the Evangelist, starting at 800 euros. Položka 68 začíná na 800, máme 800, děkuji mnohokrát. 800 euros we do have, so 850 will be the next bid. 850, thank you, máme 850. 900 čím příští příhoz. 850 it is. 900 euros will be the next bid. So 850 still, stále 850 euro. Příští příhoz tedy 900. Sitting still at 850, 900, máme 900, we have 900, so 950 will be the next bid. 950, thank you, máme 950, co takhle 1000. 950 máme, 950 we do have, 1000 will be the next bid. So 950 still, 950 still, and we are giving last warning, poslední varování, and selling for 950. I'm still okay. Still okay? Okay, well, 1,000 euros it is. 1,000, there was on the edge. You're waiting until the very last second of it, so 1,000 euros it is. Just started na 1000 eurech. 1,100 will be the next bid. Tedy aktuálně na 1000 eurech, přišlo online na poslední chviličku, 1100, máme 1100. So we have 1100, how about 12? Čili 1100 euro máme, 1200 bude činit příští příhoz. I will give a fair warning. Tentokrát případně už ne na poslední sekundu. OK, corrected. Čili máme 1200, děkuji mnohokrát. Co takhle 1300? So 1200 we do have. How about 13? So 1200 we do have at this moment. I see it's quite entertaining. Máme 1300, děkuji mnohokrát. So 13 we do have. How about 1400? 1300 euro máme, 1400 euro bude činit příští příhoz. Stále na 1300. Koukám, pravistu sám neúčastní, 1300 stále, 1300 still. I will be giving a fair warning, poslední varování. Raději to odpočítáme. 3, 2. I'm not making this up. So, 1400 máme aktuálně stále. Nový příhoz je 1400 máme, 1500 bude příští příhoz. 1,400 it is. 1.5 will be the next one. 1.4 is now. 1.4 is now exactly. 1.5 will be next. Moment of tension. So 1.4 it is. Giving last warning. 1.5, thank you. Máme 1500 euro. Čili příští příhoz bude činit 1600. Aktuálně máme 1500. 1600 činí příští. Položka 68, aktuálně na 15 stech. Again, we'll count it down. A raději odpočítáme. 1600. 1,600 it is. So 1.7 will be the next bid. 1.6 it is. 1.7 will be the next one. 1.7, thank you. Máme 1700. Co takhle 1800? Čili 1700 máme. Na 1800 čekáme. 1.7. Now the highest bid, 1.8 will be the next one. Giving last warning. Dáme poslední varování. 1.8. Máme 1800. Co 1900? 1.8 we do have now. 1.9 will be the next bid. So item 68, still at 1.8 thousand euros. 1.9 will be the next bid. Položka 68 aktuálně na 18 stech. I will be giving a last warning. We'll count it down. 3, 2, 1. Prodáno za 1800. Gratulujeme. It was fun, thank you. So, item number 69, starting at 8,000. Yeah, well, strong news. You can admit that. I would kill him. By me, I'm just a messenger, you know. Maybe you won't tell me for the other one again. So, item number 69, 2 paintings, starting at 8,000 euros. 8,000? Rock, paper, scissors. 8,3. 8,3? 8,5, thank you. Well, so that decided that.
So 8.5 it is, aktuálně položka 69 na 8,5 tisících eurech, 9 tisíc steční příští příhoz. 8.5 we do have, 9,000 will be the next bid. 9,000, thank you, máme 9 tisíc. Máme 9,500, so 9.5 we do have, 10,000 will be the next bid. Aktuálně 9,5 tisíce, 10 tisíční příští příhoz. 9.5 it is, 10,000, with 10,000 máme 10 tisíc. 10,000 we do have, 11 will be the next. Položka 69, aktuálně máme 10 tisíc euro, 11 činí příští příhoz. 10,000 euros now, 11 will be the next. So 10,000 euros, again, giving a fair warning, dáme poslední varování. 11, thank you. Máme 11 tisíc euro. 11,000 euros we do have, 12,000 will be the next bid. At this moment 11, with the next bid of being 12, giving a fair warning, and we are selling the item 69 for 11,000 euros. Congrats. Item number 70, pair of landscape paintings starting at 1,500 euros. Položka 70 nám začíná na 15 eurech. Item number 70, starting at 1,000 with 1,500, thank you. 1500 máme. 1.5 we do have. 16 je příští příhoz, 1.6 will be the next bid. Item number 70, with a bid, the highest one of 1.5. 1.6 now, thank you. Máme 1600, co takhle 1700. 1.6 thousand we do have, 1.7 will be the next bid. So 1.6 at this moment. For item 70, položka 70 aktuálně na 16 stech, dáme poslední varování, giving a fair warning, and we are selling it for 1.6 thousand euros. Item number 71, couple in the landscape near a river, starting at 600 euros. Položka 71 začíná na 600 eurech. Položka 71, vyvolávací částka činí 600 euro. Item 71 with a starting price of 600 euros. We got quite held up, so if there will be a no one, moving on to item number 72, přesouváme se k položce číslo 72 s vyvolávací částkou 1000 euro. Item 72 with a starting price of 1,000 euros. Položka 72. Vyvolávací částka 1000 euro. Item 72. Starting price is 1,000 euros. Giving last fair warning. And we are moving on to item number 73 now. Hunting dog. Starting at 800. Saw you first. 800 it is. Do we have 800? Yes, we have 800, thank you. Máme, čili 800 euro máme, 850 bude příští příhoz. Máme 800, 800 we have, 850 will be the next. So 800 it is. Stále 800 euro. Příští příhoz 850, dáme poslední varování, giving fair warning, and we are selling it for 800 euros. Item number 74, hunting still live, starting at 800 euros. Položka 74 začíná na 800, máme 800. 800? 2600, okay. Čili máme 2600. 2.6 thousand euros we do have. 2.7 will be the next bid, 2.6 it is. 2600 máme, 2700 bude příští. Máme 2600 euro. 2700 činí příští příhoz. Still sitting at 2.6 thousand, giving fair warning, as we had quite a lot of bids built up over the time, and we're selling it for 2.6 thousand euros. Item number 75, flowers still live, starting at 1,000 euros. Položka 75 začíná na 1000, vidím 1000, máme 1000, děkuji, with 1,000, so 1100 will be the next. 1,000 euros we do have at this moment. 1100 will be the next bid. Máme 1000 euro, příští přihočení 1100. Looking at the English side, nothing happening over there. We'll give you last warning. A čili položku 75 prodáváme za 1000 euro. Item number 76,
starting at 1,500 euros. Položka 76 tam začíná na 15 eurech. Položka 76. Vyvolávací částka 1500 euro. Item 76 starting at 1,500. I'm not seeing anyone. Čili položka 76 bude bez příhozu a přesuneme se položku 77. 1,500, super last time. Super last time, 1,500 it is. Fighting number 76. Did not finish the check mark, so you're good. Well, I guess there will be no one else as it was super last time, so let's count down just to be safe. 3, 2, 1, solved. You're welcome. It's always better to sell it than not to sell it. Item number 77 starting at 1,500, máme 1500 euro za položku 77, tentokrát časné pozdě. Čili položka 77 aktuálně na 15 stech, 1,500 we do have an online bidder, so 1.6 will be the next bid. Položka 77, stále na 15 stech, příští přihosční 1600, 1500 it is, still online, waiting for bidder, giving last warning a prodáno za 1500 euro. Item number 78, Portrait of a Young Man starting at 800 euros. Položka 78 začíná na 800, 800. We have 800, thank you. Máme 800 euro. Příští příhoz tedy činí 850. We have 850, we have, thank you. Máme 850. So takhle 900. 850 we have, how about 900? 850 we do have. 900 will be the next bid. 850 sitting still. Stále na 850. Příští příhoz činí 900 euro. A položka 78 bude prodána. We're selling it for 850. So 900? You are really testing my patience, you know. 950, okay, at least something. So 950 it is. Máme 950 euro, stále na položce 78. 1000 euro bude příští příhoz. 950 it is. Gabriel. So 950 is stále na 50. Tak poslední varování, I will give you last fair warning. We'll count it down. Once I say sold, it's sold. So 3, 2, 1, sold for 950. Lovely, thank you. Item number 79, starting at 500, položka 70, na 500, vidím 500, děkuji mnohokrát. Máme 500, 550, tedy činí příští příhoz. 500 we do have now, 550 will be the next bid. Item 79, now sitting at 500 euros. 550 will be the next one. 500 it is, máme 500. 550 činí příští příhoz. Nevidím příští příhoz, not seeing any hand raising. Giving a fair warning, poslední varování. Prodáno za 500. Položka 80, item number 80, starting at 500 euros. Položka 80 začíná na 500 euro. Item number 80, with a starting price of 500 euros. Waiting for a bidder. Položka 80 stále bez přihazujícího, čekáme. Vyvolávací částka činí 500 euro. Nevidíme ruku, not seeing a hand. Moving on to item number 81. Položka 81 začíná na 200 euro. Item 81 is starting at 200 euros. So item number 81, this portrait is starting at 800 euros. Začínáme 200. Máme 200? 200 euros. Thank you. We have 200. Máme 200 euro. Příští příhoz činí 220. We have 200. 220 will be the next one. Item 81 at this moment at 200 euros. 220 will be the next bid. Aktuálně 200, dáme poslední varování. Last warning, and we are selling it for 200 euros sold. Item number 82, starting at 1,500 euros. Položka 80 začínáme na 15 stech. Tak, viděl jsem Gabiho prvního, I saw Gabi first at 1,500. Thank you. 1,500 euros. At this moment, 1.6 will be next.
máme 1500, 1600, máme 1600, we have 16, 17, thank you, máme 1700, 17 it is, 18 it will be. 17 máme 18, thank you, máme 18, máme 1800, máme 1900, we have 1900, so 2000 will be the next bit. Máme 1900, 2000 činí příští příhoz. 1900 it is. 2000 euros sold the hand first, so 2000 euros, 2-1. 2200, so 2-2, we have 2.2 thousand, 2.3 will be the next. 2.3, thank you, máme 2300, 24, 2.4, we have 2.4, thank you, 2.5 will be next. 2.4 at this moment, 2,400 now, 2,500 will be the next one. We have 2.5, thank you, finally you got the chance. 2.5 it is, máme 2,5, 2.6, máme 2.6, we have 2.6, so 2.7 will be next. 2.6 now, 2.7 will be next. Aktuálně máme 600, 2.700 činí příští příhoz. 2600 aktuálně, 2.7 činí příští příhoz. 2.600 máme, giving a fair warning. On item 82, now at 2006, 2.7 will be next. 2.7 máme 2700. 2,800, we have 2,800, thank you. So next bit will be 2.9. 2.8 now, 2.9 will be next. Aktuálně máme 2800, příští příhoz je 2900, 2.9 will be the next bit. So 2.8 still, waiting, giving a fair warning, and item number 82, we will be selling it for 2,800 euros sold. Thank you. So item number 83 starting at 200 euros, položka 80 začíná na 200 euro, máme 200 euro, děkuju, we have 200 euros, next bit will be 220. Položka 83 máme 200 euro, 220 bude činit příští příhoz. Položka 83 aktuálně na 200, 220, we have 220, 240 will be the next bit. 240, máme 240, děkuju. So 260, so 240 we have 260 will be the next. So 240 now, máme 240 euro, 260 máme 260, 280 máme 280, co 300. 280 máme, 300 bude činit příští příhoz. 300, thank you, 320, máme 320, 320 it is, 340 will be the next bit. 340, thank you, máme 340, 360, máme 360, co 380. 360, we have 380 will be the next. 380, thank you, 400, máme 400. 400 it is, 420 will be the next. 420, thank you, máme 420, 440, děkujeme. 440 it is, 460 will be the next. 460, thank you, máme 460, 480. How about 500? 480 we do have, 500 will be the next. 500, thank you, máme 500 euro, co 550. 500 euro máme, 550 činí příští příhoz. Položka 83, aktuálně na 500 eurech. 83 now sitting at 500 euros, giving a fair warning. A poslední varování. A položka 83 prodána za 500 euro. Item number 84, starting at 800 euros, položka 84 začíná na 800 eurech. Položka 84, vyvolávací částka, činí 800 euro. Položka 84, začínáme na 800. Item 84, starting at 800 euros, not seeing a hand. Moving on to 85, přesouváme se k položce 85, s vyvolávací částkou 1500. 1500. We have 1,500, so the next bit 1.6, thank you, máme 1600, 1.6 it is, 1.7 will be 1.7, thank you, máme 1700, příští příhoz tedy 1800. 1700 máme, 1800 máme, máme 1800, 1800 we do have, 19, thank you, máme 1900, 2000 čím příští příhoz, with 1900, 2000 will be the next bit. 1900 it is, 2000 will be the next, on the item 85, položka 85 aktuálně na 1900, 2100, máme 200. 200? Kolik, prosím? V pořádku? 23? 23, máme 23. 2.3 thousand euros we do have now. So 2.3 it is, 2.4,
thank you, máme 2400. Co takhle 2500? 2.4 thousand euros we do have now. 2.5 will be the next bid. Aktuálně 2400. 2500 činí příští. Položka 85, dáme poslední varování, giving a fair warning. And we are 2,5. Máme 2,5, 2,5, 2.6, thank you. Máme 26 tisíce. 2,7 tisíce bude činit příští příhoz. 2,7, máme 2,7. 2,8, máme 2,8. 2.8 it is. How about 2.9? Máme 2,8. Co 2,9? Máme 2800. 2.8 it is. Giving a fair warning, ale poslední varování. 2,9, skvěle. 3000. Máme 3000. 3000 euros it is. So 3000 euros it is. 3.2 will be the next one. Item 85, 3000 at this moment. 3.2 will be next. Fair warning, poslední varování. Počítáme. 3, 2, 1. Prodáno za 3000 euro. Sold for 3000. Item number 86, starting at 800 euros, položka 800. Tam jsem viděl první. 800 euro máme. 850 je čím příští příhoz. We have 800 euros now, 850, we have 850, thank you, máme 850. Co takhle 600? 900. Máme 850. Příští příhoz činí 900 euro. Položka 86, aktuálně na 850. Příští příhoz činí 900, 850 now. Máme 900, we have 900. How about 950? Máme 900. Příští příhoz tedy 950. Máme 950. Čeká nás 1000. 950 it is. 1000 will be the next bid. Item 86, 950 it is now. Aktuálně 950. Dáváme poslední varování. Fair warning. And selling. You did manage it. Still jste to 1000 euro? 1000 euros right over there. Máme 1000 euro. 1100, tedy činí příští příhoz. 1100. Máme 1100, čekáme na 1200. 1100 it is. 1.2 will be the next bid. With 1.1 thousand euros, 1.2 will be the next bid. So 1.1 at this moment. Stále 1100. Dáme poslední varování. Položka 86. 1200 euro, máme 1200. So 1200 we do have. How about 13? 13, thank you, we have 1300. Máme 1300, 1400 příští příhoz. So 1300 euros it is. 1.4 will be the next one. Aktuálně na 13 stech, 14 příští příhoz. Dáme poslední varování, opět ještě jednou. Odpočítáme 3, 1400 euro. We have 1400. How about 15? 15, thank you. Máme 1500. Opět dáme tomu chviličku. Příští příhoz činí 1600 euro. Aktuálně tedy 1500. 1.5 it is now. 1.6 will be the next bid. Položka 86, aktuálně na 15 stech. Still sitting at 1.5 thousand. 1.6 now, máme 1600. Looking at you. 1.7, máme 1700. This really seems like a tennis play from one side to another. Čili položka 86 aktuálně na 17 eurech. Míček je na straně. A přesunu se na stranu LiveBit, 1800 euro. 1900 činí příští příhoz. Máme 1900. Opět, nic se vrací. 1900 it is. Waiting for 2000. 1900 máme. 2000 nás čeká. So 1900 still. 2000 will be the next bid. Welcome it down. 2000, máme 2000. 200 činí příští příhoz. So 2000 now, 2.1. That was longer wait than usual. 2.1 it is. Waiting for 2.2. Máme 2100 euro. Příští příhoz tedy činí 2200. Já jsem původně chtěl ohlásit, že při položce dáme pauzu, ale evidentně. So item number 86 still. 2.2 thousand. Máme 2200 euro. 2300.
To je příští příhoz, na který čekáme. 2.2 at this moment. Will give you a fair warning. Let's see. Aktuálně na 2200. Čekáme na 2.3. Fair warning. Will count it down. 3, 2, 1. Prodáno za 2200. Děkujeme. Položka číslo 87 začínáme na 300 euro. Vidím 300 euro, děkuju. So 300 euros we do have for the item 87. 320 will be the next bid. 320, máme 320. Co 340? 320 we do have, how about 340? Položka 87, 340, máme 340. Co 360? So 340 we do have, 360 will be the next bid. Item number 87, at this moment at 340 euros. Položka 87 aktuálně na 340 eurech. A položka 87, dáme poslední varování. 360, máme 360. Co takhle 380? We have 360, how about 380? Item number 87, now at 360 euros, waiting for 380. Položka 87. Máme 380, překvapivý nový hráč. So 380 we do have, 400 euros will be the next bid. Máme 380, 400 euro bude činit příští příhoz. Máme 380, 380 we do have, 400 will be the next bid. Dáme poslední varování. Raději odpočítáme. 3, 2, 400. Máme 400. 400 euros we do have, 420 will be the next bid. Máme 400 euro. 420 bude činit příští příhoz. 400 euros it is, 420 will be the next. Máme 420, děkujeme. Co 440? 420 máme. Čekáme na 440. 420 we do have, waiting for 440. Item 87 now at 420. Giving it a warning, dáváme poslední varování na položce 87. 440 máme 440. Opět live bid. Čekáme teď na 460. 440 it is now, waiting for 460. Aktuálně 440. Dáváme poslední varování, fair warning, counting down. Odpočítáme 3, 2, 1. Prodáno za 440. Gratulujeme. Item number 88, starting at 1,500 euros, položka začíná na 15 stech. Tam jsem viděl první. 1.6. We have 1.6, máme 1600, 1700, čím příští příhoz. Máme 1600, 1600 we do have on the item 88. Waiting for 17, thank you, 17. Máme 1700. Co takhle 1800? Máme 1800, děkuju. 1800 we do have now. 1900, máme 1900. Co takhle 2? Máme 1900, we have 1900. We have 2000, thank you. Máme 2000, čekáme na 200. Máme 2000, 2000 euros it is. Waiting for 2.1. 2.1 máme 200, 200 činí příští. 2.1 it is now, 2.2 will be the next. 2.1 it is, 2.2 it is, thank you. Máme 2200, čekáme na 2300. Máme 2200, 2.2, 2.3 now, lovely, thank you. So 2.3 it is, máme 2300. 2.3 it is, waiting for 2.4. Položka 88, 2300. 2400 činí příští příhoz. Položka 88. Item 88 at this moment at 2.3 thousand euros, giving a fair warning. And we are selling it for 2,300 euros now. Item 89 starting at 1,500 euros. Položka začíná na 15 stech. Začneme tam, 1500, máme 1500. So 1.5 we do have, how about 1.6? 1.6, thank you, máme 1600, so 1700. 1600 máme aktuálně, 1.6 now, 1.7, thank you, máme 1700. 1800 je příští příhoz. 1.7 now, 1.8 now, máme 1800. 1.9, thank you, máme 1900. 2,000 euros will be the next bid. 1.9 thousand at this moment, 2,000 euros will be the next bid. Item 89,
1.9 thousand. The highest bid, next bid will be 2,000 euros. Tady máme 2000. So 2,000 euros we do have. 2.1, thank you. Máme 200. 200 činí příští příhoz. 2.1 it is, 2.2 will be the next. 2.1 now, 2.2 will be the next. Item 89, 2.2, thank you. Máme 2200. Máme 2300, we have 2.3. Příští 2400. 2.3 now. Aktuálně na 2.3. Příští příhoz je 2400 euro. 2.3 now, 2.4 will be the next. I will be giving a fair warning. I saw the first over there. 2.5, okay. Máme 2500. We have 2.5. Waiting for 2.6. 2.5 it is now. Waiting for 2.6. Máme 2,5 tisíce. Čekáme na 2600. So 2.5 now. I will give a fair warning. We'll count it down so it's fair. 3, 2, 1. 2.6. 2.7, okay. 2.7. Máme 2700. 2.7 we do have. 3,000 euros. 2.8 is awaited. So 2.7 now. 2.8, thank you. New player. 2.9, thank you. Máme 2900. 2.9 is now. Waiting for 3,000. 2.9 it is. Waiting for 3,000, thank you. We have 3,000 euros. 3.1. 3.2. Máme 300 nebo 3.200? Máme 3100 euro. Poprosím tedy o úpravu. 300 máme. Příští příhoz dáme na 3.2, ať to zpátky dorovnáme. So 3.1 it is. 3.2, a discounted bid, is the next one. So 3.1 at this moment, waiting for 3.2. 3.2 máme 3200, evidentně slova pomohla. Je to po 200, přesně tak. Teď to máme po 200. Čili 3400 bude činit příští příhoz. Máme 3.2. 3.2 we do have now. 3.4 will be the next. 3.2 now. 3.300. Máme 3.300. 3.400. Máme 3.400. 3.4 we have. So 3.6 waiting for that one. 3.600. Máme 3.600. 3.6 we have. Waiting for 3.8. So 3.8 we have. 3.6. Pořád 3.6. 3.6 still. Waiting for 3.8. We'll give a fair warning. Count down. 3, 2, 1. Sold for 3,600 euros. That was a long one. Item number 90, starting at 2,500 euros, Porsche 90 začíná 2,5. 2.5? 2.5. Máme 2,5 tisíce euro. Příští příhoz je činí 2600. 2.5 it is now, waiting for 2.6 thousand. Porsche 90 aktuálně na 2,5 tisících eurech. Příští příhoz činí 2600. Máme 2,5. 2.5, 2.6. Máme 2.6. Čekáme na 2.7. Máme 2600 euro. Příští příhoz činí 2700. Máme 2.7, máme 2.7. We have 2.7 thousand, 2.8 will be the next bid. 2.7 now, 2.8 will be the next. Položka 90, aktuálně 2700 euro. Položka 90, I will give a fair warning. Poslední varování. And selling it for 2.7, prodáno za 2700 euro. Item number 91, starting at 500, položka 10 začíná na 500. Asi ano. Máme 500 euro? Máme 500. 600. Opraveno, 600 euro. Položka 91. 600 euro, aktuálnější příděl, 650 je příští. 600 euros now, 650 will be the next bid. Item number 91, now sitting at 600 euros. 650 will be the next bid. Item number 91,
Now at 600, maybe should we make a break, small one after this item? Lovely. Čili po tohle položce, ať se pak dostaneme do dalších příhozů, dáme pauzu 15 minut, 15 or 10? 10 minutes. Čili po položce 91 dáme pauzu na 10 minut. So, last warning. Item number 91, sold for 600 euros. And hopefully see you all at 45. Thank you for sticking with us. We will continue with item number 92, položka dotací částka 15 000. Máme 15 000 euro, we have 15,000 euros. 15,000 euros we do have, 16 will be the next bid. Item number 92, at this moment at 15,000 euros, next bid being 16. We have 16, thank you. Máme 16 000 euro, příští příhoz činí 17 000. Máme 16 000, 16,000 euros, we do have 17,000 will be the next bid. Na poště 16, stále na 16 000. Dáme poslední varování. We will give a last warning. 3, 2, 1, and sold for 16,000 euros. Item number 93, starting at 5,000 euros, položka 93. Začínáme na 5 000, 5,000. 5,000 euros we do have, máme 5 000. Příští příhoz tedy 5,5. Item number 93, now sitting at 5,000 euros. Next bid being 5,5. 5,5, thank you, máme 5,5 tisíce euro. 6 000 tady, 6 000 máme, we have 6,000 euros. 6,5 will be the next. Máme 6 000 euro, 6,5 bude činit příští příhoz. 6,5, thank you. Máme 6,5 tisíce euro. Příští příhoz bude 7. 6,5 we do have, 7,000 euros will be the next bid. We have 6,5, still 6,5. Waiting for 7, máme 6,5, čekáme na 7. Poslední varování, giving a fair warning. 3, 2, 1, and sold for 6,500. Položka do 4, začínáme na 40 000 euro. 40? 40, so that's first. We have 40,000 euros. How about 42? Máme 40 000 euro, čekáme na 42. 42, we have 42,000 euros, thank you. Máme 42 000 euro, co 44 000. We have 42,000 euros at this moment on the item number 94. And we are waiting for 44. 42 it is. 44 will be the next bid. Máme 42 000 aktuálně, 44 činí příští příhoz. Dáme poslední varování, we will give a fair warning. And item 94, 1, 2, 3, and sold for 42,000 euros. Got it, item number 95, starting at 1,500 euros. 3,200. Okay, so 3,200 euros it is. Máme 3,200 euro, příští příhoz činí 3,4. 3,400, we have 3,4. We have 3,4, the next bid is 3,6. Máme 3,400, 3,6 bude příští příhoz. 3,6, 3,4 it is, 3,6 will be the next one, 3,6, thank you. Máme 3,6 000, 3,8, 3,8 máme 3,8, co 4? 3,8 máme, 3,8 we do have, 4,000 euros will be the next bid. At this moment at 3,8, at 4,000 máme 4,000, 4,250 tedy činí příští příhoz. 4,200, so we have 4,2 thousand euros. So the next bid on paper should be 4,450. Logically it should be 4,5. And now is 4,200. So 4,200 at this moment, aktuálně 42 000. 4,450, 4,450. It is now. So 4,7 will be the next. 4,7, thank you, máme 4,7. 4,950, tedy činí příští příhoz. 4,950. So 4,7 now, 4,950 will be the next bid.
So let's see. So 4950, thank you. A máme 4950. Příští příhoz bude 5,2 tisíce. 5,2, thank you. We're 5.2 thousand. So next bit will be 5,7. Máme 5,2 tisíce, příští příhoz bude 5,7. 5,2 aktuálně, 5,7 příští. 5.2 now, 5,7 is the next bit. 5,7, thank you. We're 5,7 right over there. So 6,2 will be the next. 6200 bude příští příhoz. 6200 máme. 6700 bude příští. We have 6.2 thousand, 6.7 will be the next bit. 6.2 thousand now. 6.7 will be the next bit. We have 6.5. We have 6,500 euros. Now going 7,000. Máme 7,000 euro. 7,000 euro. We have 7. So 7,5, 7,5 bude příští. Máme 7,5, we have 7,5. So 8,000 will be the next bit. 8,000 máme 8,000. 8,5 bude příští příhoz. Máme 8,000. 8,5 tisíce bude příští příhoz. 8,000 now. Still at 8,000, giving a fair warning. Dále 8,5, thank you. Máme 8,5 tisíce euro. 9,000 tady bude příští příhoz. 8,5 it is. 9,000 will be the next bit. Still at 8,5. And something is making a sound like my fridge is opened. So 8,5 it is still. 9,000 is the 9,000, thank you. 9,5, máme 9,5. With 9,5, so 10,000 will be the next bit. So, item number 95. Now 9,500. I will give a fair warning. Still at 9,5. I'm quite curious what's making that noise. Outside, got it. So, fair warning, poslední varování, counting down, 3, 2, 1. Prodáno za 9,5 tisíce euro. So, item number 96, starting at 10,000 euros, položka 96. Začínáme 10 tisíc, 10 tisíc. Máme 10 tisíc, we have 10,000 euros. 11 will be the next. We have 11,000, máme 11 tisíc. We have 11, 12, máme 12. 12,000 it is. 13, thank you, máme 13 tisíc. So 14 máme 14 tisíc. 14,000 euros, we have 15 will be the next bit. 15, thank you, we are at 15 now, so 16 will be the next bit. At this moment we are at 15,000, 16,000, thank you, máme 16 tisíc. 17 tisíc čím příští příhoz. 17 tisíc, we have 17,000. We're at 17, 18 will be the next. So at this moment at 17,000, 18,000 euros will be the next bit. Item number 96, now sitting at 17. 18 now, we have 18. 19,000 will be the next bit. Aktuálně na 18 tisících. 19 tisíc euro bude činit příští příhoz. 18,000 euros now. Waiting for 19. Giving a fair warning, dáme poslední varování. Counting down, 3, 2, 1, and sold for 18,000 euros. Item number 97, the rates is starting at 1,500 euros. Položka 97, začínáme na 1500 eurech. Položka 97, vyvolávací částka činí 1,500 euro. 1,500 euros is the starting price for item number 97. Also quite a long streak we had. And apparently we will end it with marking the item number 97 as not sold, čili položka 97 neprodána. Posíláme se položku 98 s vyvolávací částkou 2000, so 2,000 euros for the item number 98. Položka 98 začínáme na 200 eurech. Item 98, 2,000 euro is the starting price. Waiting for better. We do have one, 2,000 euros it is.
2.1 will be the next. So 2,000 euros now, 2,100 will be the next bid. We are at 2,000 euros. 2.1 thousand will be the next bid. Poslední varování, fair warning. Gabriel was first, so 2.1 it is. But you have a shot at 2.2. We have 2.2, lovely, good. So 2.2 it is, waiting for 2.3. Aktuálně to máme za 2200. Příští příhoz činí 2300 euro. Aktuálně máme stále 2200. Čekáme na 2300. So 2.2 still, waiting for 2.3. Giving a fair warning. And item number 98 is sold for 2,200 euros. Saw you first. So item number 99. Starting price 800 euros. 800, thank you. Položka 99, aktuálně máme 800 euro. 850, we have 850 now, máme 850, čekáme na 900. Máme 900, we have 900, thank you. Waiting for 950. 950 heard Matouš first. So 950 it is. 1,000 is the next bid. 1,000, máme 1000. 1100 ční příští příhoz. 1.1, máme 1100. Máme 1100, čekáme na 1200. 1100 euro máme. Now we're at 1100 euros. Máme 1200. So we have 1200 euros. How about 13? We have 13 as well, thank you. Máme 1300. Co 1400? We're at 1300, waiting for 14. 1.3 thousand it is. Máme to klání za 1300. 1400, už máme 1400. We have 1400. How about 1,500 euros? 1.5 it is, thank you. We have 1,500. How about 1.6? Now we're at 1.5 thousand, aktuálně máme 1500. 1600, máme 1600. We're at 1,600. 1.7, thank you. Máme 1700. 1.7 it is, 1.8 will be the next. 1.8, thank you. Máme 1800. 1.8 it is, how about 1.9? With 1.8, máme 1800. Waiting for 1.9 thousand. Máme 1800. We will give a fair warning. Item number 99. 1900. Máme 1900. Čili 2000. Čekají nás 2000 euro. Aktuálně jsme na 19 listech. Waiting 2000. 2000, we have 2000, thank you. Next bid 2.1. We're at 2000 euros. 2.1 will be the next. 2000 euros it is now. Waiting for 2.1. We are at 2000 euros. 2.1, thank you. We have 2.1 thousand. Waiting for 2.2. Aktuálně má 2100 euro, čekáme na 2200. Stále 200. Čili dáme poslední varování. Giving a fair warning. Counting it down. 3, 2, 1. And sold for 2,100 euros. Item number 100, starting at 2,000 euros, položka 100, nám začíná na 2000 eurech. Položka 100, vyvolávací částka činí 2000. Položka 100, item number 100 is starting at 2,000 euros. Item number 100, waiting for a bidder, not seeing one. Čili pokud si nikdo nenachází, tak se přesuneme na položku 101, která začíná na částce 1000 euro. Item 101 starting at 1000 euros. Položka 101 začíná na 1000 eurech. Opět počkáme se, zda se nenajde přihazující. Now we are without a bidder, with a asking of 1000 euros, waiting for a bid, not seeing one. Moving on to item number 102, položka 102, vyvolávací částka činí 400 euro. 400. We have 400 euros, thank you. So 420 will be the next bid. At this moment we are at 400 euros, 420 will be the next. Now sitting at 400 euros, item number 102. How about 420 euros? Dáme poslední varování. We will give a fair warning. Item number 102 will be sold
for 400 euros and sold. Položka 103 začíná na 300 eurech. Item 103 starting at 300. Yeah, let's give you a shot. 300? 300. So you will be at 320? Good. 320 we have. 340? We have 340. 350, that's a plot twist. 360, okay, another plot twist. 380, okay, got it. 400. 400 euros it is, thank you. 420 it is, thank you. So 440 will be the next. With the speed of adding up, yeah, 440. 60. 60, how about 80? We're at 460, tak tady máme 460, 480 už máme, čeká nás 500, máme 500. We have 500 euros. How about 550? Máme 550, 600, máme 600, 650. We have 600 euros now, 650, the next bit. 650, thank you. How about 700? Máme 650 euro aktuálně, čeká nás 700. 650 euros for item 103, the highest bid at this moment, waiting for 700. Not seeing it. Aktuálně stán 650. We'll give a fair warning. And item number 103 will be sold for 650 euros to an online bidder. Item number 104 starting at 1200 euros, Porsche. Stojí začíná na 12 místech. Máme 1200, děkuji mnohokrát. We have 1200, so 13 will be the next. At this moment, item number 104 with a bid of 1,200 euros, waiting for 1.4. 1.2 it is now. We are waiting for 1.4. Položka 104 aktuálně stále na 12 eurech. We will give a fair warning to your side. Prosím varování. And we are selling the item 104. Prodáno za 1200. Item number 105, starting price is 500 euros. 500 it is, máme 500 euro na položce 105, čili 550 činí příští příhoz. Máme 500 euro, 550 činí příští. Now we're at 500, 550 will be the next batch. Item 105, still sitting at 500. Položka 105 stále na 500 eurech. Dáme poslední varování, giving a fair warning. And sold for 500 euros, prodáno. Položka 106, nemusím říkat, kolik ta vyvolací částka je, tak už máme zvětšinou roku, čili 800 euro máme. So item number 106, we do have 800 euros, next bid will be 850. 850? No. No? Okay. I saw a hand, but not in a good way, got it. So item number 106, still sitting at 800 euros, stále máme 800 euro na položce 106. Příští šance je na 850 eurech. To okénko moc otevřené nebude, protože dáváme poslední varování. We are giving a fair warning. And we are selling the item 106 for 800 euros. Item number 107, starting at 300 euros, položka 107. Obraz nám začíná na 300 euro, máme 300 euro, děkuju. We have 300, so 320 will be the next bid. Máme 300 euro, 320 činí příští příhoz. Now at 300, 320 will be the next bid. Item number 107, we are at 300, giving a fair warning, poslední varování. And we are selling it for 300 euros sold. Item number 108, starting price is 300 euros as well. Položka 108 začíná na 300 eurech. Položka 108, vyvolávací částka činí 300 euro. Počkáme si chviličku, zda nenajdeme zdviženou ruku. And if I will see no other single hand raised, then we will move on to item number 109. Položka 109, vyvolávací částka činí 500 euro. Item 109, starting price here is 500 euros. So 500 euros
call this landscape. That is the starting price, položka 109. Krajinka má vyvolat částku 500 euro. Opět počkáme se chviličku. Let's just wait a second. Not seeing the hand. Moving on to item number 110. Starting at 300 euros, položka 110. Začíná na 300 eurech. Čili položka 110 zatím z předcházejícího, čili přesuneme se na položku 111. Moving on to item number 111, starting at 1000 euros. 1000 we have, thank you, máme 1000 euro. 1100 will be the next bid. Máme 1100, děkujeme, with 1100 euros, 1200, thank you, with 1200, máme 1200. Příští příhoz činí 1300, krásně načasováno. 1400 činí příští příhoz. 13 at this moment, perfect timing over there. 14,000 euros, 1400 euros. A huge difference will be the next bid, if there will be one. So now we're sitting at 1300, 1300. Stále za 1300, fair warning. A prodáno za 1300 euro. Gratulace. Položka 112 začínáme na 800 eurech. Item number 113, 112, starting at 800 euros. 800 euros feels good, doesn't it? 850. Did not last long. 900. Got it. Máme 950. Máme 1000. Máme 1100. 1.2. 1.3 with 1.3. 1.4 with 1.4. 1.5. Máme 1500. Máme 1500 euro. Co takhle 1600? I'm stronger. So 1.5 it is, 1.6 will be the next bid. I almost stripped my jacket while flexing my muscles, you know. So, giving a fair warning, item number 112 with 1500 is being sold now. Item number 113, starting at 400 euros, 400 euro byla částka, máme bid, čili 400 euro máme, 420 činí příští příhoz. Now we have 400, 420 will be the next bid. Item number 113, now at 400 euros, waiting for 420. Item 400, 113 at 400, giving a fair warning. Poslední varování. Prodáno za 400 euro. Item 114, starting 200 euros, položka 114, 200 euro. 200 euro? Máme 200 euro. 220 činí příští příhoz. Item 114, now at 200 euros, next bid will be 220. So item 114 now at 200 euros, next bid will be 220. We'll give a fair warning, čili dáme nějaké varování, koukneme se, and selling it for 200 euros. Item 115 starting at 600 euros, položka 115 začíná 600, přiznám doleva, čili 600 euro máme, 650, máme 650, máme 650, 700 činí příští příhoz. Máme 700, děkujeme, máme 700, 750, skáče hezky. Máme 750, 800 euro činí příští příhoz. We're at 750 euros, now at 800 euros, 850 as well. Okay, so at 850 now. 900, okay, máme 900, 950, máme 950. Co takhle 1000? Máme už i 1000. Příští 1100. Máme i 1100. Stačí nechat ruku nahoře a křičet čísla. So, we're at 1100 now, waiting for 12. Item 115 still at 1100. Čili dáme poslední varování. Let's give it a fair warning, I would say. 1200 euros. Máme 1200. Co takhle 1300? To už máme také. Máme 1300. Už nám zbývá 1400. Jenom a potom zatím 1500 to vidíme. Ale příští příležitost činí 1400
euro a čekáme, zda se ta ruka zvedne. Now we're at 1300 waiting for 14. Next highest bid will be 1.4 waiting, giving a fair warning, poslední varování. And the item 115 is being sold for 1.3 thousand euros now. That was a solo show. Okay, item 116 starting at 400 euros. Položka 116, opět pár obrazů nám začíná na 400 eurech. Nezdrahejte se. So 400 euros, that is the highest, well, the asking bid for item 116. And if I do not see a hand, then we'll move on to item number 117. Přesláme se k položce číslo 117. 400 eur vyvolací částka. Má někdo víc než 400, se zeptám? Nemá. Takže to přizáme kolegovi, který má 400. 420 teční příští příhoz. 400 euros we do have now. 420 will be the next bid. Now we are at 400. The next bid will be 420. Čili položka 117 stále na 400 eurech. Dáme varování, let's give it a fair warning. And item 117 is being sold for 400 euros. Item 118 starting at 800 euros. Slyšel jsem, děkuji, máme 800 euro, což byla vyvolávací částka na položce 118. Příští příhoz je tedy 850. Now we are at 800. Next bid will be 850. So we do have 800 euros now, waiting for 850. Máme 800, čekáme na 850. A položka číslo 118. Item 118. Without the foreign platforms, giving a fair warning to you. Poslední varování. And we are selling it for 800 euros. Prodáno za 800 euro. Tak, položka 119. Vyvolávací částka činí 2000 euro. 2000 euros for this item. That is the starting price. No. I want to see stretching. Got it. Čili položka 119 stále bez přesujícího. Let's give it a just a second. Waiting, not seeing hand. Přesouváme se tady na položku číslo 120. Item number 120 then is starting at 800 euros. 800 euro máme, opět vyvolávací částka splněna. Máme 800, příští příhoz činí 850. Máme 800 euro. Příští příhoz na položce 120 činí 850. We have 800 euros now, 850 will be the next bid. We do have 800, fair warning. Not seeing a hand. Item 120 is being sold. Prodáno za 800 euro. Item number 121 starting at 200 euros, položka 121 nám začíná na 200 eurech. Item 121 is starting at 200 euros. Item 121, 200 euros, that is the starting price. Waiting for a hand. Not seeing it, zatím bez příhozu. A tedy přesuneme se na položku číslo 122. Moving on to item number 122, starting at 300 euros. Evaluační částka zde 300 euro. Možná bychom si mohli zavést minutku, čili 300 euro. Koukneme se. Waiting for 300. Not seeing 300. Should we move on? We should move on. 123, starting at 1,500 euros. Položka 123 začíná na 1500 eurech. Položka 123. Vyvolávací částka činí 1500 euro. 1,500 euros for the 14 stations. Waiting, not seeing a hand. Giving a fair warning. Poslední varování. A přesouváme se na položku 124. 800 euro vyvolávací částka, máme 800 euro, děkujeme. With 800 euros, how about 850? 800 máme, co 850? Máme 800 euro, čekáme na 850 euro, nevidíme 850 euro, not seeing the bid,
Giving a fair warning to the bid. Prodáno za 800 euro. Položka 125, vyváží částka 800 euro. Už nová klasika evidentně, New Classics. 800 euros is the starting price. Let's see. Do we have a bid or we do not have a bid? No, we do not have a bid. Okay, so I will give a fair warning. Dáme varování. A přesuneme se na položku 126. Začínáme na 100 eurech. Máme 100 euro? Máme 100 euro. We have 100 euros, 48 and 126. 110, we have 110. How about 120? Máme 110, máme 120. Máme 120. Čekáme na 130. Máme 120 euro. Čekáme na 130 euro. Now we're at 120, waiting for 130. I will give it a fair warning. 130, máme 130. Co tedy 140? Máme 130 euro, čekáme na 140 euro. Stále máme 130. Dáváme poslední varování, giving a fair warning. And selling it for 130, sold. Item 127, starting at 100 euros. Položka 127, začínáme opět na 100 eurech. Vyvarovací částka 100 euro. Item 127. Starting price here is 100 euros. Vyvarovací částka 100 euro. Dáváme varování, giving a fair warning. And selling it. Actually not selling it for 100 euros. Moving on to 128. Starting at 100 euros, položka 128. Začínáme na 100 eurech. Vezmeme to rychleji. Nikoho nevidíme, poslední varování. Giving a fair warning on item 128. Not seeing a hand, moving on. 129, starting price 100 euros. That was just a handshake, not a raise, got it. So 129, 100 euros, waiting for a bit, not seeing a bit. Položka 129, 100 euro, počáteční částka. Pokud si nejde přezující, tak se přesuneme na položku 130. Item 130, starting at 100 euros. Položka 130, začínáme na 100 eurech. Koukáme evidentně, že tato kolekce nám úplně moc nejde. Počkáme, nikoho nevidíme, not seeing a hand. So we are moving to item 131. 131, opět 100 euro vyvávací částka. Mohl bych počítat do 10, možná do 15. So 131, 100 euros, starting price, not seeing a hand. Let's move on. Položka 132, vyvávací částka 200 euro. Takže slibnější 200 euro máme, 200 euro máme. We have 200 euros, so 220, we have 220, thank you, máme 220. So 240 will be the next bid. Máme 220 euro, čekáme na 240, máme 240, we have 240, 260, thank you. Máme 260, co 280? Máme 260 euro, čekáme na 280, máme 280, 300, máme 300, 320, máme 320, 340, 60. We have 360 euros, so 380 will be, máme 380, 400 bude příští příhoz. So 380, we are at 380 now, 400 euros, máme 400 euro, 420 bude příští. We're at 400 euros, 420 will be the next. Máme 420, čeká na 440. We're at 420 now, waiting for 400. 440. 440, we're 440, waiting for 460. Máme 440, co takhle 460. 440 at this moment, waiting for 460. Stále nic, fair warning, poslední varování, dáme odpočet. 3, 2, 1. Prodáno za 440. Gratulujeme. Položka 133, vyvolací částka 200 euro, máme 200 euro. Item number 133, we do have 220. We have 220, máme 220. Co 240? 240, máme 240. Co 260? Máme 240, máme 260. We have 260. 280, 280. How about 300?
Máme 280, čekáme na 300. We have 280, máme 300, we have 300, we have 320, máme 320. Co 340? We have 320, 340, máme 340. 360 je příští příhoz, máme 360, 380 čekáme. We have 360, 380 will be next. We have 380, thank you, máme 380, co 400? Máme 400. Máme 400, příští je 420. Now we are at 400 euros, waiting for 420. 420, thank you, we have 420 euros. So next bid, 440. We have 420. Máme 420, 440 poslední příhoz, příští příhoz. Čekáme. Poslední varování, fair warning. 3, 2, 1. And sold for 420 euros. So you first, 200 euros. 240. 240. We have 240. 280. Máme 280. So 280 it is. 300, thank you. 340. We have 340, 360. We have 360. 380 will be next. Máme 380 už máme. 380 máme. Čekáme na 400. Máme 400. We have 400, how about 420? Máme 420, máme 420. Příští příhoz tedy 440. Máme 440. Co 460? We are it. Máme 460. We have 460. How about 480? Máme 480. Máme 500. We have 500 euros. 550 will be the next bid. Máme 550. Máme 550. Čekáme na 600. Máme 550. 600 euro příští příhoz. Máme 600. Co takhle 650? Nebo nějaký super netradiční byt. Třeba máme 650. Co 700? 650 now. 700 will be next. Máme 650. Máme 700 euro. Máme 700. Významný pohled. 750. Máme 750. Máme 800 euro. Už se koukat nemusím, tam to vždycky blikne. Máme 850. Máme 900 euro. We are at 900 euros now. How about 950? So we have 900 now. Máme 900. Čekáme 950. Já už si přebudu pero. Fair warning, poslední varování. Raději odpočítáme. 3, 2, 1. Prodáno za 900 euro. Položka 135, divalzní částka 200 euro. Item 135, starting at 200 euros. Máme 200 euro, máme 200. Co 220? We are at 200 euros, waiting for 220, máme 220, máme 220. 240, máme 260, 80. Máme 300, 20, 40, 60, 80. You. We have 420, 420. We have 420 euros now. How about 440? Máme 420 euro, 440, 60. 460 now, 480 will be next. Now we are at 460 euros, máme 460 euro. 80, 500, máme 500 euro. So 500 euros now, 550 will be next. 500. Aktuálně 550 je příští příhoz. 500 euros now. 550 will be the next bid. Item 135, giving a fair warning. Poslední varování. Opět tady dělat počet. 3, 2, 1. Prodáno za 500 euro. Položka 130 začínáme na 200 euro. Máme 200. 220. No. Okay, she was first. Well, we have 220 now. Máme 220. Co 240? Máme 240 opět. Ne, teď aby bohužel. So 240 now, waiting for 260. 60, thank you. Finally your turn, isn't it? So we have 260 now. Máme 280. Máme 280. Co takhle 300 euro?
So we are at 280 euros now, waiting for 300. Máme 300. Máme 300. Příště je 320, máme 320. Co 300? No. Máme stále 320, čekáme tady na 340. 320 now, 340 máme. 340 now, 360 will be next. 360, thank you, máme 360. Co 380? 360 now, waiting for 380. Máme 380, děkujeme. So, máme 400. We have 400 euros now. 420 will be the next bit. Máme 400 euro, 420 je příští příhoz. 400 euro teď. Máme 420. We have 420. We have 440, thank you, máme 440. 460 je příští příhoz. 440 teď. 460, máme 460. Máme 480. Čekáme na 500. Máme 500. Co 550? Máme 500, čekáme na 500. Máme 550. We have 550 now. Waiting for 600. Máme 600. 600 máme, co takhle 650? Máme 650. Máme 650, čekáme na 700. We have 650 now, waiting for 700. Máme 700, máme 700. Příští příležitost tady je 750. Máme 750. Co takhle 800? 750 máme, čekáme na 800. Máme 750 euro, čekáme na 800. Dáme poslední varování, giving a fair warning. Raději odpočítáme. 3, 2, 1. Prodáno za 750 euro. Položka 137 začínáme na 200 euro. Máme 200 euro na levé straně. Item 157 starting at 200. With me 400. No, it was right over there. Sorry for that. You have to bet it to 220, you know. Well, now you have to bet to 240, because now it's 220. 240 máme 240. Co takhle 260? Máme 260. Koukám, že se přebíjí live bit a to je druhá strana. 60. Nový hráč, máme 60. Čekáme na 80. Máme 260, máme 280. 280 now. 300, máme 300 tisíc. We are at 300 now. Máme 300 tisíc. 300 euro. Ano, 300 euro. 320 euro máme. Skvělé. Bez těch příjmů, které jsem tam přidal. 340 euro. 360 euro. 360. 380, máme 380. 400, máme 400. So 400 now, 420 will be the next. 420. 440. Máme 440. Máme 460. 460 tam. Co 480? 460 now. Waiting for 480. Čili položka 137, 480, máme 480. Máme 500. To byla rychlovka. 550. 550 now. 600. 650, 650. Máme 700. 750. 800. 850. 850. So, máme 850, příští příležitost je 900. Giving a fair warning. Poslední varování, odpočítáme 3, 2, 1. Prodáno za 850. Položka 138 začínáme na 200 euro, máme 200 euro. Děkujeme. Tak, máme 200. So 200 euros now. Danke. Máme 200 euro, příští příležitost je 220. 200 tam.
So do you have 220 or not? OK, takže stále máme 200 euro. 220, finally, isn't it? 240. Máme 240, so 240 now, waiting for 260. 260, so that over there first. Ale je šance na 280. Byla využitá. Teď máme 300. Čekáme, jestli někdo bude. So 280 now, 300 will be the next. We have 300, máme 300. Čili 320, příští přínos máme 320. Co takhle 340? Máme 320. Čekáme na 340. So 320 euros now waiting for 340. Giving a fair warning. Poslední varování. Odpočítáme. 3, 2, 1. Prodáno za 320 euro. Položka 139, částka 200 euro. Začínáme. Starting at 200 euros, item 139. Usually with this name, a sound pops up on the left hand side. Čili položka 139, začínáme opět na 200 euro. Tuhle dobu jsem očekával minimálně tak 3-4 pípnutí. Ta si nedostavují. Děkuju. Máme pípnutí 200 euro. Co takhle 220? We are at 200 euros now, waiting for 220. Máme 200 euro. Příští přihostění 220. Koukám tady. Pravá strana je činná, čili poslední varování, giving a fair warning. A prodáno za 200 euro. A poslední položka s jménem autorky 200 euro, vyválcí částka, 200 euros again the starting price. Opět začínáme na 200 euro. 200 euros. The starting price of this one would be a shame if this one got not sold. So 200 euros awaiting, čekáme na 200 euro. Dáme varování, fair warning. A položka 140 zůstane neprodaná. Přesouváme se na položku 141. Začínáme opět na 200 euro. A já z 200 euro budu doční můry. So, item number 141 starting at 200 euros. Not seeing a hand. So most likely not interested in this one. Moving on to item number 142. Přesouváme se k položce 142. Vyvolávací částka 100 euro. Item 142 starting at 100 euros. Čili položka 142, začínáme na 100 eurech. Čekáme na příhoz. Příhoz se nedostavuje. Not seeing a hand. So moving on to item number 143, starting at 5,000 euros. Položka 143, začínáme na 5,000 eurech. Máme 5,000 euro, we have 5,000 euros, thank you. How about 5.5? We're at 5,000 now, waiting for 5,5. 5,5, máme 5,500 euro, děkujeme. 6,000 je příští příhoz. Máme aktuálně 5,5 v sále. 6,000 bude příští. 5,5 now, 6,000, thank you. Máme 6,000. 6,5, děkujeme. 7,000 je příští příhoz. 6,5 now, waiting for 7. Aktuálně máme tedy 6,5 čekáme na 7. 6,5 je stále, položka 143, item 143 now at 6,5, waiting for 7. We'll give it a fair warning. Odpočítáme. 3, 2, 1. Prodáno. Gratulace. Položka 144, item number 144 is starting at 9,000 euros. So we finally got from the paintings onto the sculptures. So the first one, item 144, starting at 9,000 euros. Položka 144 začínáme na 2,000 eurech. Nevidím ruku. Not seeing a hand. So if there is no one to bid on the item 144, then we will move on to item number 145. Položka 145, vyvolávací částka 8,000 euro. Tam přiznáme, máme 8,000 euro. Čekáme na 8,5. Máme 8,5, we have 8,5. How about 9? Máme 9,000, máme 9,000. Máme 9,5, we have 9,5, next bid is 10. We have 10,000 euros, thank you. 11, we have 11, máme 11. So that 12, máme 12.
Máme 13. We're 13,000 now. How about 14? 14, thank you. We're 14,000. Máme 14 000, máme 15 000. We're 15,000. Waiting for 16. 17. 18. Máme 18 000. 18 now. Waiting for 19. 19. 20. Máme 20 000. So 20,000 now. Next bit. 22. Next bit was 22. 24. We're 24. How about 26? 24 now. 26. Máme 26. 26 it is. 28. Máme 28. 30 je příští. 30. Máme 30 000. 32 000. 32. How about 34? We have 32 still. Stále 32 000. Čekáme 34. Máme 34, we have 34. 36, we have 36. About 38. 36 it is. Waiting for 38. Máme 36 000, čekáme 38. A položka 145. Dáme poslední varování, giving a fair warning. Let's count it down. 3, 2, 1. Sold, prodáno za 36 000 euro. Položka 146 je valcí částka 1500 euro. Item 146 starting at 1500 euros. Čili položka 146, 1.5 máme 1500. 1.5 we do have, 1.6 will be the next bid. Čili máme 1500 euro. 1.5 it is, 1.6, thank you, máme 1600. Co takhle 1700. We're at 1.6, 1.7 will be the next. Máme 1600 euro, 1700 činí příští příhoz. We're at 1.6, waiting for 1.7, giving a fair warning, a máme varování a we're selling it for 1.6 thousand euros. Item 147 starting at 2,000 euros, 2.1, we have 2.1 thousand. Máme 2100 euro. Příští příhoz tedy 2000. 2.2, thank you. Máme 22. Máme 2,3. We have 2.3 thousand. Waiting for 2.4. 2.4, thank you. Máme 2,4. 2,5 bude příští příhoz. Aktuálně 24 000. Čekáme na 2,5. 2,5, máme 2,5. Příští je 2,6. 2.5 it is now. Waiting for 2.6. We're sitting now at 2,500, 2.6 thousand, máme 26 000, 27 bude činit příští příhoz. 27, máme 27, děkujeme, co 2.8, 2.7 it is, 2.8 will be the next bit. 2.8, thank you, máme 2.8, 2.8 it is, 2.9 it will be, aktuálně 2.8, čekáme na 2.9. Máme 2800, máme 2.900. 2.900 máme, we are at 2,900. We have 3,000 euros, thank you, máme 3000. Příští příhoz je 3200 euro. Máme 3. We are at 3000, waiting for 3.2. Stále na 3. Dáme poslední varování. Let's give a fair warning. 3, 2, 1. Prodáno za 3000 euro. Item 148, starting at 2,000 euros. Položka 148, začínáme na 2000 eurech, máme 2000, děkujeme. We have 2,000 euros. How about 2.2? Exactly 2.1, thank you. And do we have 2.1? We do. No, we don't have. Okay, you just corrected me. Yes. Okay. I just want to put some spark in it, you know. What is that 2.1? Okay, finally. So we did 2.1, thank you. Máme 2100 euro. Co takhle 2200. We are at 2.1. And finally we can make it to the 2.2 I promised at the beginning. So 2.1 it is. Máme 2100. Dáme poslední varování. Giving a fair warning. Item 148 is being sold for 2,100 euros. Item 149, 800 euros, that is the starting bid. As announced at the beginning, I do have an absentee bidder, so I am bidding 800.
I bid first. So 850, máme 850, so my bid is out. So if you want now, your bidder can bid. 900, thank you, máme 900 euro. Máme 950, 950 we have. Again, you have a shot at 1000. So 950 it is now, máme 950 euro, čekáme na 1000. My bid is out, unfortunately. Ran out of money. Had a small limit, you know. So 950 it is still, stále na 250. Dávám varování, let's give it a fair warning. A prodáno za 950. Položka 150, začínáme na 2000, item number 150, starting at 2000 euros. We have 2000 euros, thank you, máme 2000. 2100, který činí příští příhoz. Máme 200. Co 2200? 2.1 we do have now, 2.2 will be the next bid. So item 150 now at 2.1000. Item 150, 2.1, still the highest bid. I will give you a fair warning. Stále nejvyšší, poslední šance. A prodáno za 2100 euro. Položka 151 začínáme na 800 eurech, item 151 starting at 800 euros. Položka 151 máme 800, děkujeme, máme 800, příští příhoz je 850. We're at 800 euros, next bid will be 850, we have 850, thank you, máme 850. Máme 900, děkuju. 950 je příští. We're at 900 euros, 950 will be the next. Stále 10 euro v sále. Příští šance je na 250, 900 still. Next bid is 950. Giving you a fair warning. Opět poslední možnost přihodit. And we are selling it. Prodáno za 900 euro. Tak, položka 152, začínáme na 1500 eurech. Viděl jsem vlající ruku. Item 152. We do have a bid at 1,500 euros with a lovely wave. So the next chance is at 1,600 euros. Položka 152, aktuálně na 1500 eurech. Příští šance tedy 1600. Item 152 now at 1,5. Giving a fair warning. Poslední možnost. Sold for 1,500. Item 153 starting at 600 euros. Položka 153 začíná na 600 eurech. Čili položka 153. Vidím kroucení hlavou, čili to bude rychle. Kouknu zleva, doprava, zprava, doleva. Left to right, right to left. No one. Moving on to 154. Položka 154 začínáme na 3000 eurech. So 3000 euros. That is the starting price for item 154. So item 154 most likely will end up without a bidder because we are moving on to item 155 starting at 1000 euros. Položka 155 začínáme na 1000 eurech. Čili položka 155. Vydělávací částka je 1000 euro. Item 155. Slyšel jsem, že to je ideální. Čili položka 155 začínáme na 1000, stále bez příhozu. Teď si přesuneme na položku 156, moving on to item 156. Starting at 1,500 euros. You have, thank you. So 1,500 euros, we do have 1.6 will be the next bid. Položka 156, tedy aktuálně máme za 1500. 6, máme 1600, ale je tu šance za 1700. So 1.6 it is now. You have a shot at 1.7. Čili aktuální příhoz 1600. Příhoz další je o 100 euro, čili na 1700. Máme tedy možnost ještě přihodit 1700. We have 1700, thank you. Máme 1700, příští příhoz tedy za 1800. Máme 1800, děkujeme. With 1.8. 1800 máme, 1900 je příští. 1.8 it is now, 1.9, thank you, máme 1900. Co takhle 2000? Máme 1900. 1.9 it is now.
Waiting for 2000. 2000, máme 2000. Čili 200 je příští příhoz. Máme 2000, 2000 it is, 2.1 will be the next bit. We're at 2000 euros, 2.1 will be next. So, fair warning, poslední možnost. Let's count it down. 3, 2, 1, and sold for 2000 euros. Item 157 starting at 800 euros. Máme 800 euro, položka 157. Příští příhoz tady 850. Položka 157. Máme aktuální příhoz na 800. Další možnost je tedy 850. Next possible shot is at 850. Because now it's sitting at 800. Let's see if we do have a freeze. Giving a fair warning. Poslední možnost a prodáváme za 800 euro. Položka 158, začínáme na 700. Item 158, starting at 700 euros. Čili položka 158, začínáme na 700. Item 158, still without a bid, which the initial one is 700 euros. And item 158, položka 158, neprodána, přesouváme se na 159, moving on to 159, starting at 1500 euros. Čili položka 159, začínáme na 15 000 eurech. Položka 159, 1500 euro. Možnost příhozu. If you do want to, you can have a bid. But shortly, because we are moving on to item number 160. Položka 160. Dvě sochy s vyváženou částkou 2000 euro dohromady. 2000. Máme 2000. We do have 2000 euros. How about 2.1? Máme 2000 euro. Příští příhoz činí 2100. Now we are at 2000 euros. 2.1. Máme 200. Thank you. Máme tady 2100 euro. Příští příhoz je 2200. We are at 2.1. The next bit is 2.2. Still at 2.1. Fair warning. Poslední možnost. And we are selling the item for 2,100 euros. 161 starting at 800 euros. Položka 161, začínáme na 800 eurech. Čili položka 161, 800 euro vyvolávací částka, item 161 starting price 800 euros. Not seeing anyone. Moving on to item 162, položka 162, vyvolávací částka tedy 300 euro. Čili položka 162, opět možnost za 300 euro. Pokud nikoho nevidíme, tak se přesouváme na položku 163, item 163 starting at 700 euros. We have 700 euros. Thank you, máme 700. Co takhle 750? We have 700 euros, waiting for 750. Máme 750. 800, thank you. Máme 800. Co 850? Poprosím, asi mi spadla aplikace. Děkuji mnohokrát. Ale slyším 850? 900 slyším. Tam je 900? Děkuju. 950, děkuju. Máme 1000. Máme 11. 1200. 1300. 1400. We are at 1400 now. 1.5 is the next bit. 1.4 now. 1.5 will be next. A 1500. Máme 1600. Máme 1600, co takhle 1700. 1600 máme, 1.6 it is now, 1.7, máme 1700. Máme 1800. Co 1900? Máme 1800. Stále máme 1800. 1900. 2000. Máme 2000. Děkuji mnohokrát. Máme 2000. Příští příhoz je 200. Máme 200. 2200. Příští tady 2300. 2.2000 it is now. 2.3000. Máme 2300. 24. 2.4 it is. 2.5 will be the next. 2.4 it is now. 2.500 euros will be the next bid. Aktuálně 24 000. 2,5. 2,6. 2.6. How about 2.7?
máme 2,6. 2,7, máme 2,7. Máme 2,8. 2.8 thousand euros now. 2.8 it is. 2.9, máme 2,9. Máme 2,9. Máme 3. Co takhle 3,1? A 3,2 už. Už jsme poskočili, já jsem si navykl ty stovky. 3,200. Máme 3,200. 3,4. 3.4 it is. How about 3.6? So 3.4 thousand it is now. Aktuálně je 34 000, 3,600. Máme 3,800. 3.8. Very persistent, I would say. 4 000. Máme 4 000. 4250. 4,5 tady je příští příhoz. 4250. Máme 4,5. 4750 máme. 4750 euros it is. 5000, which sounds much better. Máme právě teď. Máme 5000. To má být 5,5. Takže máme tedy 5100. Máme tedy 500. Příští příhoz dáme na 5,6 tím pádem. Nebo to snížíme na 5,5. Tak máme 5,6 tím pádem. Máme aktuálně 5,6. 5.6 it is now. And apparently it stopped right over there. Čili 5,6 stále. 5,6 máme aktuálně, 6 co budeme mít, ale dáme poslední varování, fair warning. Odpočítáme 3, 2, 1, prodáno za 5600 euro. Nervy trásající. Čili položka 164 začínáme na 100 eurech. Item 164 is starting at 100 euros. Item 164, 100 euros is the starting price. Položka 164 začíná na 100 eurech. Nikoho nevidíme. Tak se 164, 100 euros. Máme 100 euro. Máme 100 euro. So 100 euros we do have. 110 will be the next bit. Again, looking right to left. Zleva doprava. Sold for 100 euros. So 165, začínáme na 400 euro. A položka 165, máme 400 euro. We have 400 euros in the sales room, 420 will be the next bid. Máme 400 euro, 420 je příští příhoz. So we have 400 euros. You are sitting there like a little angel. 420 will be the next bid. I can see some similarities, you know. Čili máme 400, ať to nezdržíme, 400, prodáno. Díky moc. Položka 166, vyvolací částka 400 euro. Máme 400 euro. We have 400 euros now. He has a long hair, yeah. So, 400 euros do we have? 420 will be the next bid. Nikoho nevidím, opět 400. Děkuji mnohokrát. 167. Tady změna, začínáme na 1000 eurech. Item 167, for change we are starting at 1000 euros. Usually bundle packs are cheaper, but these as a siblings most likely are more costly per piece. So, item 167, 1000 euros is the starting price. Položka 167. Čekáme na příhoz. Příhoz nevidíme, čili poslední varování. A položka 167 tedy neprodána. Přesouváme se na položku 168 tu nevidím, dobrá, tak si dopíšeme. Tiskárna evidentně došla, nevytiskla mi 2 řádky. Čili 168 začínáme na 800 eurech.
Já se tady dorýsuju 2 řádky v tabulce tím pádem. Takže. Každopádně, položka 168, koukám, zleva doprava zájem není, there is an interest in 168, not to drag it too long, not sold, moving on to 169, starting at 300, máme 300 euro, děkujeme, 300 máme, 320 je příští příhoz. We are at 300 euros, 320 will be the next. A děkuji za pozornění, opět, teď to máme nahoře tamhle. Yeah, we do have, right over there, up there. Ah. Flying above your head, you know. Čili položka 169 aktuálně na 300 eurech, nejvyšší bid. Last warning, prodáno za 300 euro. Tak, položka 170, začínáme na 500 euro, item number 170, starting at 500 euros. Item 170, starting price 500 euros, položka 170, začínáme na 500. Zleva doprava, nevidím. Přesouváme se na položku 171, moving on to item number 171, starting at 2000 euros. Položka 171, začínáme na 2000 eurech. So item 171, starting at 2000 euros. So item number 171, 2000 euros is the starting price. Just double checking what I hear in the background. Probably not for this item. Thank you. So in that case, moving on to item 172, a bus starting at 8,000 euros. 9,000, thank you. Máme 9,000. We have 9, so 9.5 will be the next. We have 9.5, so 10,000 euros will be the next. 10,000 now. We are. Máme 10,000. 10,000 máme, 11 máme, 12 bude příští. 12 will be the next. Now we are at 11,000, so 12,000, we have 12,000, thank you. Máme 12. 13,000 máme tam. Čili 14, 14, we have 15 will be the next. 15, we have 15, thank you. How about 16? We have 16. How about 17? 17 we have right over there, so 18 will be next. Máme 18, 18 it is, so 19 will be next. We have 18, 19, thank you, we have 19, so how about 20? We have 20, thank you, how about 22? 22. Máme 22, we do have 22, so 24 is next. 24, thank you, we have 24, how about 26? 26, thank you, máme 26,000. 28, yes, 28 is next. We have 28 right over there in the background. How about 30? We have 30, thank you. How about 32? So 30,000 at this moment, 32, 32, thank you. We have 32. So 34 is the next. So 32 now, 34 is next. Aktuálně 32 000, příští příležitost 34. 32 on the phone, 34 will be the next bit. I'm giving a fair warning. 34, thank you. We have 34. 36, yes. So 34 now, 36 next. So for 36, thank you. We do have 36,000. How about 38? Aktuálně máme 36 000 euro. 38 000 bude. Máme 38, 38, 40 is the next. So 38 now, 40 will be the next one. 38,000 euros. Current highest bid. 40,000 euros is the next bid. We have 40, thank you. We do have 40,000. How about 42? 40,000 euros over phone, awaiting 42. So we are at 40,000 now. 42, we do have 42. 44 will be the next bid. Aktuálně tedy 42 000 euro, 44 000 činí příští příhoz. 42. Most likely the phone call is ending, unfortunately not being to 44, so 42. 44, we have another surprise bidder, 44. So 46 is the next bid. Aktuálně 44 000, 46 je činí příští příhoz. 44 now, 46,000 is the next one. I will give it a fair warning. And item number 44 is being sold for 44,000 euros now. That was super quick and super lovely, so thank you all for that.
Item 173, 700. Položka 183, už máme 700 euro. Co takhle 750? Item 173, we are at 700, 750. We have 750, 800. 800 máme, skvěle. Příští příhoz tedy 850. Aktuálně máme 850. 900. Máme 900. Krása. 950. 1000. Máme 1000. We're at 1000. 1.1 is next. Aktuálně máme 1000 euro. 1100. Máme 1100. Máme 1200. 1.2 thousand euros. Current highest bid. 1.3 will be next. 1.3. 1400. Máme 1400. Příště nás čeká 1500. 1.4 now, 1.5 waiting. So 1.4 it is. You do have each other. More technical issues. So item 173, 1.4, and we are selling it to 1.4 thousand euros sold. All working again? No, it's okay. Lovely then. So item 174 is starting at 1,000 euros. Položka 174. Začínáme 1000, máme 1000. 1000. Yes, we have 1,000 euros. 1,1. We have 1,1. Máme 1100. So 1200. We are at 1,100 euros. The next bit will be 12. 1100 aktuálně, 1200 je příští příhoz. 1100 máme. Čekáme na 1200. We are at 1,100 euros. That's with you, Gabi. Waiting for 12. 12, we have 12. Lovely. Máme 12, čekáme na 1300. Máme 1200. Položka 174. Aktuální příhoz 1200. Opět dáme rychlé varování. Giving a fair warning. And item number 174 is being sold for 1,200 euros. Item 175 starting at 100 euros, položka 175, začínáme na 100 eurech. So 175 starting at 100 euros. A máme 100 euro, děkuji mnohokrát, omlouvám se. Evidentně z těch let už mi nesvítí oči a nebo nefungují oči a tak daleko nedohlednou. Čili 100 euro máme, 110 je příští příhoz. We are at 100 euros, next bit is 110. Fair warning. Máme asi rychlé varování, poslední šanci a prodáváme za 100 euro. A já děkuji za upozornění, bych vás pravil, omlouvám se. A to jsou bohužel ta světla, která míří přímo do očí. Čili položka 176, item 176, starting at 100 euros. Položka 176, začínáme na 100 eurech. Opět poctivě koukám, abych někoho nepřehlédl. I'm looking super carefully not to see someone. Unfortunately, I'm not seeing anyone. Okay, so we are moving on to item number 177, starting at 800 euros. Položka 177, začínáme na 800 eurech. Čili položka 177, 800 euro je vyvolávací cena. 800 euros is the starting price. Máme 800. We have 800, máme 800 euro. Příští příhoz tedy 850. We are at 800 euros now. Waiting for 850. 800 it is. 850 it is. Máme 850. Co takhle 900? How about 900? We are at 850 now. So we could get to 900 easily. And it's already 7 o'clock. So, item 177. Fair warning. Going once, twice, and sold for 850 euros. Item 178 starting at 500 euros, položka 178, začínáme na 500. 700. We have 700 euros, item 178. Máme 700 euro na položce 178. Příští příhoz tady 750. Položka 178, aktuálně máme 700 euro. Příští příhoz je 750. Položka 178. Snažit se přijít, co to vlastně je. Položka 178, příhoz máme 700,
700 it is, giving a fair warning, and selling it for 700 euros. Item 179, starting at 1200 euros, položka 179, začínáme na 1200 eurech. 12 euro za položku 179. Teď ke konci už se to pokusíme to trochu urychlit, koukám, zbývají mi dost papíru. Čili položka 179, zase, že neprodaná, přesouváme se na položku 180, moving on to item number 180, starting at 800 euros. Položka 180, začínáme na 800 eurech. Máme 800 euro, děkujeme. We do have 800 euros. How about 850? We are at 800, how about 850? Item 180, 800 euros, highest bid, poslední šance, and selling it for 800 euros. Item 181, starting at 300 euros, položka 181, vyvolávací částka činí 300 euro. Čili položka 181, pokud nikoho nenacházíme, tak se přesouváme na položku 182. Moving on to item number 182, just starting at 400 euros. Položka 182 nám začíná na 400 eurech. Čili položka 182, vyvolávací částka 400 euro. Dobrá. Say something. Let's just wait for you quickly. Nothing to thank for. TV is working, lovely. So we will move on to item number 183, položka 183, vyvolávací částka 3000 euro. Item 183 with a starting price of 3000 euros. Čili položka 183, máme 3000 euro, we do 3000 euros. How about 3.2? Máme 3000, příští příhoz tedy 3200. Máme 3200, we do 3.2, so máme 3400. We have 3.4, how about 3.6? 3,4 máme, příští příhoz činí 3,6 tisíce. Aktuálně 3,4 tisíce. I'm giving you a fair warning, 3,6, máme 3600, to 3,8. 3,6 máme, 3,8 můžeme mít. Máme 3,8. We have 3.8 thousand euros, the next bid will be 4,000. So 3.8 it is. 4,000 euros is the next bid. Seeing you hypnotizing the screen. Fair warning. Let's count it down. 3, 2, 1. Prodáno za 3800 euro. Gratulujeme. Položka 184, vyvolávací částka je 2500 euro. Máme 2500 euro, we do have 2500. Next bid is 2.6. Item number 184, starting at 2,500 euros. That will be a large discount, and we already have a bid, so 2.6 is the next one, if you wish to. Not seeing it. 12.6, we got there. Máme 26 tisíce. Co takhle 2,7? Máme 2,7 tisíce. 2.8 is the next one, if you wish to. Aktuálně tady 2,7, příští možný 2,8. Nasměřujte tam energii. Máme tady 2700 euro, aktuální příděl z příští je 2,8, dáme poslední šanci. Last warning. 3, 2, 1. Prodáno za 2700. Položka 185. Not this one. That's your table, personal one. Oh, I see, got it. Čili položka 185 není využívána při aukci, ale nabízí se za 800 a může být využita při aukci. Item 185, starting with at 800 euros. Not the one I'm seeing, even though the similarities are there. 800. You do have 800, lovely. Čili máme 800 euro, 850 příští příhoz. Máme 800. Je to teď, máme 850, we have 850, so 900 will be the next bid.
We are at 850 now, the next bid will be 900. And we are selling it, prodáno za 850 euro. Sold for 850. Item number 186 starting at 500 euros. Položka 186, začínáme na 500 eurech. Čili položka 186, 500 euro je vyvolávací částka. Tak, položka 186, item 186, probably no one, so we are moving on to item number 187. Item 187, starting price 750. Do we have 750? 1300. Máme 1300 euro. So 1.3 thousand, 1.4, máme 1400. 1.4 we have, so 1.5 will be the next one. We are at 1.4 thousand, next bid is 1.5. Looking at you. So 1.4 it is, aktuálně 1400. Poslední možnost, last warning. Prodáno za 1400 euro. Položka 188, vyvolací částka činí 800 euro. Item number 188, starting price here is 800 euros. So item number 188, 800 euros is the starting price right over there. Čili položka 188, vyvolací částka činí 800 euro. We are seeing no one, so last possible shot at it. Moving on to item number 189, with a starting price of 1,500 euros. Položka 189, vyvolávací částka 1500 euro. So item number 189, 1,500 euros is the starting price. I'm seeing no one, so we'll move on to number 190. And just a quick question, should we do a small break after this one as it will be past 100 lots? Got it? So after lot number 190 we will have a 10 to 15 minute break. Po téhle položce budeme mít cca 10 až 15 minutek pauzu, už poslední. Čili tak, položka 190, vyvolací částka 800 euro. Item number 190, starting price is 800 euros. So let's see if the last one before the small break will be sold. Nikoho však nevidíme, čili položka neprodána. Dáváme kartičkou pauzu a tedy za 15 minut maximálně bychom měli být zpátky. So thank you for holding for another couple of minutes. Děkuji, že jste tam ještě vydrželi. Čeká z posledních pár příhozů, čili položka 191, výchozí částka 500. We do have a bid of 500 euros already, so item number 199 with a bid of 500 euros. So 550 will be the next. Aktuálně máme tady 500 euro, 550 činí příští příhoz. Máme 550, 550 we have 600 over there. Máme 600, 600, thank you. 650, 650, 700, 700, 700 it is. So 750 will be the next. 750, thank you. 800, máme 800. A 850 je čím příští příhoz. 850, we have 850, how about 900? 900 we have, thank you. 950, thank you. Máme 250 tisíc, we have 1000, lovely, thank you. So 1.1, 1.1, thank you. 1.2, thank you. Máme 1200. Příští příhoz je 1300. Aktuálně máme 1200, 1300, máme 1300. We have 1.3, 1.4, thank you. 1.4, máme 1400. Příští příhoz je 1500. We have 1.4 thousand, 1.5, máme 1500. 1600, máme 1600, co takhle 1700. We have 1.6, next bit will be 1.7. 1.6 at this moment. Aktuálně tedy 1600, 1700 je příští příhoz. Stále tedy 1600, still at 16, 1.7, we have 1.7. How about 1.8? Máme 1800, děkujeme. 1900, máme 1900. Co takhle 2000? 2000, 200. Máme 200. 2.1 it is, how about 2.2? 2.2, máme 2,2. 2.3, thank you. 2.3 máme. Co 2.4? 2.3 it is, 2.4 will be next, we have 2.4, thank you. 2.5, we have 2.5, thank you. 2.6 will be next. Máme 2,5, příští přesně 2.6. 2.6, máme 2.6, we have 2.6, so 2.7 will be the next. 2.7, thank you. We have 2.7, how about 2.8? 2.7 it is, máme 27 000.
28, máme 28, 29, 2.9 will be next. 2.8 now. 2.9 will be the next one. 2.9, thank you. We have 2.9. 3,000 euros will be the next bit. So 2.9 it is. 3,000, thank you with 3,000. So 3,200 will be next. 3,200, thank you. Máme 32 tisíce. 34 příští příhoz. Máme 32. 3,4 činí příští příhoz. 3.2 still. 3.4 will be the next. Giving a fair warning. Poslední možnost. Count it down, doing once, twice, sold. The 3,200 euros. Item number 192 starting at 800 euros. Položka 192 začínáme na 800 eurech. Čili položka 192, vyvalací částka 800, máme 800, děkujeme. 800 we do have, 850 will be the next bid. Máme 800 euro, 850 činí příští příhoz. Máme tedy 800 stále, 850 činí příští. We do have 800 euros. Čili prý někdo musí přihodit. Máme stále 800. Poslední varování prodáno za 800. Děkujeme. Položka 193, vyvalací částka 1000, 1000? 1200. Máme 1200. 1300? 1300, máme 1300. 1.3, 1.4, thank you, 1.4 it is. 1.5, máme 1500. 1.5 it is, máme 1500. Máme 1600. 1.7, máme 1700. 1.7 it is. 1.8, thank you, máme 1800, 1900. 1.9 it is. 2000, we have 2000 euros. 2.1 thousand euros, máme 2100 euro. 2200, máme 2200, co 2300, máme 2300, co 2400. 2400 máme, we have 2.4, how about 2.5, we have 2.5, how about 2.6? 2.6 thousand it is. 2.7 waiting in line. Aktuálně 2600 euro, čekáme na 2700. 2.7 it is. 2.6 it is. Still. So fair warning. And selling it for 2.6 thousand euros. Item number 194 starting at 1200 euros. Položka 194, začínáme na 1200 eurech. Čili položka 194, vyvolávací částka je 1200 euro. No one, if there is no one who wants to bet 1200 euros for the item number 194, then we will move on to item number 195, starting at 800 euros, položka 195, začínáme na 800 eurech. Item 195, starting at 800 euros, položka 195, 800 eur vyvolávací částka, čekáme, pokud se nikdo nenajde, tak se přesouváme na položku 196, kde vyvolávací částka činí 200 euro. So 200 euros is the starting price for item number 196. Item 196 with a starting price of 200 euros. 200 euros, item number 196. If there is no one, we will move on to item 197, starting at 1000 euros. Položka 197, začínáme na 1000 euro. Čili položka 197, vyvolávací částka činí 1000 euro. Máme 1000 euro, děkujeme, with 1000 euros. 1100 tady činí příští příhoz. Now we are at 1000 euros, 1.1 will be the next bid. We are at 1. Last warning, poslední možnost. Prodáno za 1000 euro. Položka 198, vyvolávací částka je 300 euro. 198 starting at 300 euros. Čili položka 198 začínáme na 300 eurech. Pokud se někdo nejde, tak se přesuneme na položku 199. Moving on to item number 199 starting at 200 euros.
Začínáme na 200, máme 200, we have 200 euros, thank you. How about 220, we have 220, máme 220. Co 240, máme 240. Co 260. 240 now, 260 will be the next bit. Čili položka 199, máme 260, we have 260. Máme 260, příští příhoz 280. Now we are at 260, next bit will be 280. Item number 199, currently sitting at 260, giving a fair warning, poslední možnost, prodáno za 260 euro. Položka 200, začínáme na částce 300 euro. Item number 200, with a starting price of 300 euros. All good in there? Lovely, perfect. So item number 200, with a 300 euros starting price. We have 300, thank you, máme 300 euro, čili 320 příští příhoz. We are 300 now, 320 will be the next bit. Máme 300 euro, 300 je příští možnost, dáváme poslední možnost, last possible shot at it, and we are selling it for 300 euros. Item number 201, starting at 1,800 euros, položka 201, začínáme na 1800 eurech. Čili položka 181, 201 s dělací částkou 1800 euro. Tak položka 201, začínáme na částce 1800, nikoho nenacházíme, položku přeskakujeme, přesouváme se na položku číslo 202, item 202, starting at 300 euros, položka 202, vyvalací částka činí 300 euro, nikoho nevidíme, přesouváme se na položku 203, item number 203, that is a small candidate with a starting price of 500 euros, čili položka 203, nám začíná na 500 eurech. Opening it for auction at 500 euros. Not seeing anyone. So moving on to item number 204. Položka 204. Začátka 3,5. Tam to dáme. 3,5 máme vlevo. So 3,5 we do have. 3.7 will be the next bit. We have 3.7. Thank you. How about 3.9? 3,7 máme, že ano? 3,6. Tak 3,9. 3.9 it is. We have 3.9 thousand, the next bit will be 4.1. Aktuálně máme tedy 3,900. 4,000, úprava na 4,000. Máme 4,000, takže 4,250 je příští příhoz. 4,000 it is now. 4,250 will be the next one. Now at 4,000, 4,250 will be next. I'm giving a fair warning. And item number 204 is sold for 4,000 euros. Item number 205 starting at 800 euros, položka 205 začíná na 800 eurech. Čili položka 205, vyvlavací částka činí 800 euro. Item 205, the starting price right over there is 800 euros. Čili položka 205. Pokud nikoho nenacházíme, tak se přesuneme na položku 206. Moving on to item number 206, starting at 1,800 euros. Položka 206. Začínáme na částce 1,800. Starting at 1.8. It's already close to 8 o'clock, so let's make it quick. If there is no one, moving on to item number 207, starting at 3.5 thousand euros. Položka číslo 207 nám začíná na 3,5 tisíce eurech. Čili položka 207. Vyvlávací částka je 3,5 tisíce. Nikoho nenacházíme. Tím pádem se přesouváme na položku 208, která má vyvlávací částku 2000 euro. 2,000 euros, that is the starting price for item number 208. So item number 208, starting price over there is 2,000 euros. Again, not seeing a hand.
So we are moving on to item number 209, which is starting at 8,000 euros, položka 209. Vyvalovací částka je 8,000 euro. Máme 8,000 euro. We do have 8,000 euros in the sales room through an online bidder. So 8,5 is the next bid. Máme 8,000 euro. 8,5 činí příští příhoz. 8,000 euros it is now. 8,5, we have 8,5, so next bid is 9,000. Máme 8,5 tisíce. 9,000 euro je příští příhoz. 8,5 it is, waiting for 9, giving a fair warning, going once, twice, and sold for 8,500 euros. Item number 210. 200 euro starting price, máme 200 euro, vyvalovací částku, čili 220 je příští příhoz. Máme příhoz 200 euro, příští příhoz činí 220. We are at 200 euros now. 220 will be the next one. Now 200 euros. Giving fair warning, poslední možnost. Prodáno za 200 euro. Položka 211, vyvalovací částka je 1200. 1.2 thousand it is. Thank you. We do have 1.2 thousand euros for item number 211. So 1.3 will be the next bid. Aktuálně máme 1200. 1300 euro teď činí příští příhoz. Stále na 12 listech. Dáme poslední možnost. Last possible shot. And selling it prodáno za 1200 euro. Item number 220 starting at 140. A 140? 150. We have 150 euros. So 160 will be the next bid. Aktuálně máme tady 150 euro. 160 je příští možný příhoz. Jsme 150. Příští šance je 160. Čili máme 150 euro. 150 it is, 160 it can be. 160 máme 160, čili 170. 160 máme, 170 je příští. Aktuálně na 160. 160 still, giving a fair warning, poslední možnost. A ty položku 212 prodáme za 160 euro. And apparently the last possible server did break down, so hopefully it will be resolved in a minute. Bohužel opět jedna z 5 využívých aukčních platform se zdá hra nedostupnou. V pořádku můžeme? Skvěle, čili položka 213, vyvalovací částka je 800 euro. Item 213 with a starting price of 800 euros. I think we all had quite some time to look at it, so we'll move on straight to item number 214. Přesláme se na položku 214 s vyvalovací částkou 100 euro. Got it? Okay. Well, if someone is bidding, then item number 214 is unfortunately wrongly dated. It should be 19th century instead of 18th. Za chybu u položky 214 omluváme, nemá to být 18. století, nýbrž 19. Čili? A máme rovnou přího 100 euro i přes špatnou dataci. So we have 100 euros a bit, so 110 will be the next one. Čili položka 214, aktuálně na 100 eurech, 110 je příští příhoz. Položka 214, poslední možnost, last shot, and selling it for 100 euros. Položka 215, 2.2 thousand. So item number 215, currently at 2.2 thousand euros, položka 215. Nejvyšší příhoz máme na 2200, už máme 23. 2.3 it is, 2.4 it can be. So 2.3 now, 2.4 now, thank you. We have 2.4, how about 2.5? So we have 2.4, máme 24 000, 2500 je příští příhoz. Now we are at 2.4, 2.5 is the next one. So item number 215, 2.4 thousand still. It's been a one-man show, so giving a fair warning and going once, twice,
and sold for 2,400 euros. Item number 216, starting at 300 euros, 850. Položka 216, už máme příhoz 850 euro, čili příští bude 900. Item 216, at this moment at 850 euros, 900. We have 900, máme 900, so 950. 950, 950 we have. 1,000 will be the next. Now we are at 950, 1,000 is the next batch. Item 216 currently at 950. So 1,000 is the next batch. Item 216, 950 still, giving it a fair warning. Poslední možnost. Sold for 950. Item 216, starting at 300 euros, položka 217, začínáme na 300 eurech. Čili položka 200. Máme 300 euro, máme 300 euro. 320 je příští příhoz. We are at 300 now, so 320 will be the next batch. At this moment the highest bid is 300, next bid will be 320. Položka 217 aktuálně na 300 euro. 320 je pak příští. 320, máme 320, we have 320, so 340 will be the next. 320 máme, 340 bude příští příhoz. 320 we do have, 340 will be the next bid. I'm giving you all fair warning. 340 máme, we have 340, 360 bude příští příhoz, so 360 will be the next batch. So how about 360? Still at 340. For item number 217, I'm giving it a fair warning. A prodáno za 340 euro. Item number 218, starting at 200 euros, položka 218, začínáme na 200 eurech. Čili položka 200 euro, máme 200 euro. 200 euro máme, 220 bude příští příhoz. We do have 200 euros, so 220 will be the next batch. Item 218, we are at 200 euros, 220 will be the next. So item 218, 220, we have 220, máme 220, 240 bude příští příhoz. 240, máme 240, we have 240, so how about 260? Item 218, at this moment at 240 euros, next bid will be 260, položka 218, 240 aktuální, příhoz 260 příští. Dáme poslední varování, let's give it a fair warning. A prodáno za 240 euro. Položka 219, vyvolací částka 100 euro, item number 219, starting price here is 100 euros. Čili položka 219, vyvolávací částka činí 100 euro. Počkáme si ještě chviličku. If there is no one, then we are moving on to item number 220 with a starting price of 100 euros, položka 220. Vyvolávací částka činí opět 100 euro. 100 euro na položce 220. Položka 220, vyvolávací částka 100 euro. Pokud si někdo nejde, tak se přesouváme do finální pětky. Položka 221, vyvolávací částka je 50 euro. Item number 221 with a starting price of 50 euros. Položka 221, vyvolávací částka činí 50, no one. So moving on to item number 222, starting as well at 50 euros. I think these all are quite the same, so we'll make it as quick as possible. Položka 222, pokud si někdo nenachází, přesouváme se na položku 223, moving on to item number 223. Again, 50 euros. Let's make it quick. Oh, we do have 50 euros, thank you. Máme 50 euro. Co takhle 55? We have 50 euros, how about 55? Item number 223. We have 50 euros, waiting for 55. Poslední možnost, fair warning. And we are selling it for 50 euros to an online bidder. Item number 224, starting surprisingly at 50. Položka 224 začíná na
dobře známých 50 eurech. Opět vezme to relativně rychle. Pokud má někdo zájem, nech přihlásí svou nabídku. Pokud nikoliv, tak se přesuneme na poslední položku. Last item, number 225. Položka 205 je poslední na dnešním programu. Opět za 50 euro. Item number 225, starting at 50. And I'm not seeing a bid at 50. So this was the last item we had. Thank you for sticking with us for 4 hours. I did enjoy it, so thank you so much and hopefully see you at the next auction. Děkujeme mnohokrát, že jste s námi vydrželi po dobu skoro 4 hodin. Bylo to dneska extrémně dlouhé, čili děkuji za výdrž. Doufám, že se brzy uvidíme a přeju hezký večer.